Tak dobrý den, vítejte všichni, kdo jste dnes na příjmu a chcete si něco slyšet o Einsteinovi v Praze před 5 lety a před 110 lety. Tak já bych především předeslal, že toto téma mi je velmi blízké. A na druhou stranu musím rovnou říct, že nejsem profesionální historik, takže řadu detailů historických jako přesně nevím a budu to povídat jenom z toho pohledu, co zapadá do kontextu mých zájmů, mé perspektivy, kterou je aktivní činnost Einsteinovy teorie gravitace. Já se zabývám přesným řešením Einsteinových rovnic, jejich fyzika interpretací, ať už jde o gravitační vlny a, nebo kosmologické modely. Ale nicméně historie fyziky mě dlouhodobě velmi zajímá a tím spíš mě samozřejmě zajímá historie vzniku té teorie a kupodivu se ukazuje, že ten Einsteinův pražský pobyt byl poměrně významná epizoda v celém tom období. Tak teď jenom přeci jenom ještě chci zeptat, nahráváme to tedy? Ne. Ano. Jo. Já, Ano, že mám tady tady. nevidím nahrávat, takže jo, vidím Ano, tam já to nahrávat. mám. Dobře, takže to jsem chtěl předeslat, že nejsem profesionální historik, ale nicméně pokusím se vám říct některé zajímavosti, které skutečně zaujaly mne a doufám, že budou zajímat i trochu vás. Tak především, proč je tady to období 1911 až 12? No tak to je to skutečné působení Alberta Einsteina v Praze, ale nedávno ve filmové reinkarnaci se Albert Einstein znovu objevil v Praze před 5 lety a to bude ta druhá část mého povídání. Takže nyní, prosím, bych možná už ukázal tu první stránku, kde vlastně znova připomínám, že Albert Einstein tady byl poměrně dlouhou dobu, 3 semestry od dubna roku 1911, takže je to víceméně 110 let plus 1 měsíc, až do července roku 1912. Ale vlastně se tak trošku ještě možná pozapomíná, že právě před 100 lety, na začátku roku, bylo to v prvních týdnech, myslím, že někdy kolem 6. 7. ledna roku 1921, Albert Einstein znova navštívil Prahu. Tentokrát už jenom na 2 nebo 3 dny se tady zastavil cestou z Berlína, kde tenkrát působil, do Vídně, kde měl velkou přednášku a navštívil znova ústav ve Viničné, kde kdysi působil těch jako ten rok a půl a setkal se tady s přáteli a měl také přednášku pro německý spolek Urania. Takže to je vlastně 100 let výročí od té doby a vlastně bychom ještě mohli připomenout, že to je 100 let, co Albert Einstein dostal Nobelovu cenu, ale to není tak docela pravda. On ji sice dostal za rok 1921, ale ta byla udělena za rok zpětně v roce 1922. Takže to je jenom na dopřesnění, když už tady máme tu numerologii těch výročí, tak skutečně Albert Einstein naposled navštívil Čechy, Prahu v lednu, začátkem ledna roku 1921 a od té doby se už sem nikdy nevrátil. Ale vrátil se sem ve filmových podobách o půl století později v této podobě a jak jsem už avizoval zcela nedávno před 5 lety v této podobě, dokonce jako vidíme ve dvou různých vizuálních mutacích. Takže o tomto všem já budu hovořit, o tom, co nás hlavně zajímá, ten skutečný Einstein v Praze, to bude ta první část. Tak, abychom to zařadili do nějakého kontextu celého jeho života, tak jsem tady jenom ve stručnosti sepsal hlavní body jeho života, ale budu to procházet velmi rychle, protože přeci jenom naším tématem je teď něco trošku jiného. Připomínám, že Albert Einstein se narodil v roce 1879 v německém Ulmu a v relativně blízkém Mnichově na Leuboldově gymnáziu vystudoval střední školu, když on ji úplně nedokončil, a pak studoval jakoby vysokou školu na polytechnice v Curychu. Končí studia jako výborný student, ale nemůže najít zaměstnání a teprve po 2 letech se mu podaří najít místo na tom patentovém úřadu. Tady vidíme autentický snímek, jak stojí u toho stolku čtecího opravdu v Bernu na patentovém úřadu, když zrovna v tom svém slavném roce zázraku publikuje ve sledu pouhých pár měsíců 3 revoluční články, z nichž každý jeden Nobelovy ceny. Jak všichni víme, vysvětlení fotoefektu nebo kvantový efekt, za to pak dostává tu Nobelovu cenu za rok 21, určení rozměru molekul, zbranu a pohybu a hlavně vybuduje svoji speciální teorii relativity. Teprve potom dostává doktorát. Uvědomme si, že mu tenkrát je 25 let. Jo, vlastně. Tak teprve potom dostává doktorát a stává se docentem, řekli bychom, externím docentem v Curychu. No a právě potom nastupuje jeho první řádná profesura. Takže to bylo opravdu významné zvýšení jeho prestiže na akademické půdě, že vlastně poprvé se stává řádným pedagogem, dokonce hned řádným profesorem tady v Praze mezi let 11 až 12. Takže z tohohle hlediska to pražské období je pro ně v životě velmi důležité, protože jednak získává prestižní postavení a jednak i poměrně si pomohl finančně.
No a potom ale se vrací po roce a půl zpátky do Curychu a tam taky vydrží jenom rok a půl a ocitá se na dlouhou dobu v Berlíně od roku 14 a tam také koncem roku 1915 dokončuje asi své největší dílo, to je obecná teorie relativity, jeho teorie gravitace. V krátkém sledu publikuje významný článek o důsledcích té teorie, existenci gravitačních vln, která je pak potvrzena experimentálně před 100 letech v roce 2016 pomocí interferometrických detektorů LIGO. A je zajímavé, že ty fungují na kvantovém principu a tento princip teoreticky začal zpracovat Albert Einstein také v roce 1916. Takže Albert Einstein v červnu roku 16 publikuje článek o gravitačních vlnách a měsíc na to jiný článek o tom, jak existují kvantové přechody, na nich potom byly vymyšleny, jak fungují lasery a pomocí nich potom byla po 100 letech objevena, potvrzeno, že ty gravitační vlny existují. Tak to je fenomenální souhra času. O rok později začíná budovat relativistickou teorii celého vesmíru, to je kosmologii. A potom o 2 roky později, při tom slavném slunečním zatmění, které měřil ta interna expedice, bylo zaznamenáno ten důsledek ohyb světelných paprsků blízkosti světla, v blízkosti slunce a tím je ta jeho teorie potvrzena a on se přes noc stává světovou celebritou. Tak to je to období do roku, řekněme, 1920. No a pak vidíte, začíná spíš jako velice slavná osoba cestovat po světě. Mimo jiné právě má přednášku v Praze, to je to, ten leden, kdy se staví cestou do Vídně. Tady a pak má veliké turné, několika měsíční po Spojených státech, Velké Británii, navštíví později Japonsko a Jeruzalém, to se dozvídá o té Nobelovce, pracuje na kvantové teorii, své jednotné teorii pole, má rozsáhlé debaty v 20. letech s Nilsem Bohrem o vznikající kvantové fyzice a potom musí odejít, protože zvítězil že v Německu nacisté a on musí odejít, odchází tedy do Spojených států a už se nikdy do Německa, vlastně do Evropy nevrátí a pak působí v Princetonu a nebudu teď líčit jeho účast za druhé světové války a pak v tom protijaderném hnutí po válce. Byl aktivní až do posledních dnů, aktivní jak ve vědeckém smyslu, stále počítal, ale také byl velmi aktivní v hnutí proti zneužití jaderných zbraní a umírá tedy v Princetonu 18. roku 1955 v relativně pokročilém věku 76 let. Tak to jsem tady během 5 minut připomněl, tu jeho světočáru, tady vidíme ty autentické obrázky, když jdeme pospátku rok 48. Tady to je skutečně z toho období pražského, takhle vypadal tady v Praze 1911 a tady ho máme tedy v tom roce 1905. Tak to je ten životopis. A já se nyní tady soustředím tedy na to pražské období. Ještě předtím, ale kdybyste se chtěli dozvědět prakticky všechno, co je známo Albertovi Einsteinovi, tak si vezměte jeho klasické významné biografie. Především tady ta kniha Abrahama Pajse, která teda existuje v anglické verzi, ale já tady takhle ukážu do té kamery. Je to úžasná kniha, kde je jednak historie Einsteinova života, jeho osobní vztahy, ale také je tam popsána ta fyzika, jsou tam vzorečky a rozebírá se tam, co konkrétně dělal. Do češtiny byla přeložena tato tlustá kniha, podívejte se, má myslím 900 stránek, nebo tak nějak Albrechta Felsinga, Albert Einstein. Tam je spousta podrobností i to o tom pražském pobytu. Tak to je Felsingova kniha a zcela nedávná kniha, stará teprve 10 let, Walter Isaacson, taky asi 700 stránek, Einstein, jeho život a vesmír, kde jsou tam některé nové dokumenty objevené mezi tím v archivech v Hebrew University, Jeruzalém a tak dále. Takže toto jsou v češtině dvě velice významné biografie, které jsou snadno dostupné a doporučuji vám je, pokud chcete zjistit jakékoliv podrobnosti o jeho životě. Takže existuje samozřejmě mnoho dalších prací. Mimo jiné existují kompletní sebrané Einsteinovy spisy, Princeton University Press ve spolupráci právě s Hebrew University vydává sebrané spisy Einsteina, ale už to vydávají do roku 87 a dostali se tak zhruba do poloviny. Zatím vyšlo teprve jenom 15 fasků, které pokrývají vše, co kdy napsal, nejenom ve vědeckých statích, ale také v korespondenci do roku 1927. Takže evidentně bude trvat ještě dalších 20-30 let, než se dopracují ke konci Einsteinova života. Jinými slovy, zpracovat kompletní psaný odkaz Alberta Einsteina bude trvat stejně dlouho, jako on žil. Tak to je jenom odkazy na práce týkající se obecně Alberta Einsteina a jeho prací. Já se ovšem tady mám soustředit na jenom ten Einsteinův pražský pobyt a tady bych se odkázal na výstavu, kterou jsme uspořádali před 10 lety, když bylo 100 let Alberta Einsteina v Praze. Ona se jmenovala Einstein a Praha, gravitace a vesmír, konala se křížové chodbě pražského Karolina, tady vidíte ty obrázky, že jo,
z tehdejší té výstavy. Bylo to tedy v červnu roku 2012 ke stému výročí jeho pobytu tady. A tam byly jednak některé artefakty, že jo, rukopisy, knihy a tak dále, Max Faximile rukopisů. A pak tady bylo takhle vytvořeno, myslím, 7 modrých panelů, které jsme vyrobili tenkrát s docentem Langrem na základě podkladů některých archivních, ty vidíte tady, kolegyně Emilie Těšínské. Takže já se tady teď budu opírat o to, co bylo na těch 7 panelech při té výstavě v Křížové chodbě Karolina před 10 lety, když bylo 100 let. Takže postupně projdu, co jsme tenkrát shrnuli jako nejzajímavější fakta týkající se Einsteinova pražského pobytu. Takže pojďme rovnou, jak se sem dostal. Tak jak probíhalo to jmenování vůbec? No to byla docela složitá procedura. A za to, že Einstein přišel do Prahy, může profesor experimentální fyziky Anton Lampa. To byl takový německý nacionalista na německé části tehdy rozdělené již univerzity a on chtěl povýšit kvalitu a úroveň a prestiž té německé části naší Karlovy univerzity. Tenkrát se samozřejmě jmenovala ještě Karlo Ferdinandova a to byla to teda ta CAK německá Karlo Ferdinand univerzita. A tak se obracel po německy mluvících oblastech a chtěl jsem přilákat velice prestižního fyzika. A chvíli se hovořilo také o Štárkovi, ale on se obrátil přímo v roce 1909, já o tom budu ještě hovořit, na Alberta Einsteina a podařilo se ho přesvědčit, že Albert Einstein se přihlásil jakoby do konkurzu, projevil zájem. A ta komise ho skutečně na prvním místě doporučila. Takže v roce 1910, když se uvolnila ta profesura matematické fyziky, tenkrát to ještě nebyla teoretická fyzika, ale matematická, kterou zastával dlouho do té doby Ferdinand Lippich, tak byla ustanovena komise, kterou právě inicioval a jejím vůčím představitelem byl ten Anton Lampa. V té komisi, jak vidíte, zasedal také profesor matematiky Georg Pick, o něm ještě bude dneska řeč, a profesor fyzikální chemie Viktor Rotmund. Takže to byla ta tříčlenná komise, která zhodnotila ty kandidáty, kteří byli tři, a navrhla na prvním místě přijmout tedy Alberta Einsteina, kterému tenkrát bylo 30, 31 let, velice mladého člověka, který vlastně ještě nebyl profesorem někde jinde a vlastně jenom vnějším externím docentem v tom Curychu. Já bych možná tady přečetl ten podrobný český překlad toho německého dokumentu. Takže komise doporučuje 3 návrhy. Za prvé, podat ministerstvu, míněno ve Vídni samozřejmě, návrh na obsazení stolice primo loco na prvním místě doktor Albert Einstein, mimořádný profesor teoretické fyziky na univerzitě v Curychu. Sekundo loco na druhém místě doktor Gustav Jaumann, to byl profesor na technice v Brně, a na třetím místě doktor Emil Kohl, soukromý docent. Ale to nebylo jediné doporučení. Druhé doporučení té komise bylo, aby dosavadní stolice matematické fyziky byla změněna na stolici teoretické fyziky. Takže teoretická fyzika v Praze poprvé vzniká s příchodem Alberta Einsteina vlastně. A aby ústav s ním spojený se nazýval nikoli matematicko-fyzikální kabinet, ale ústav teoretické fyziky. A za třetí požádat ministerstvo, aby matematický seminář, který do té doby fungoval mnoho let, byl rozdělen na semináře 2, a to jeden matematický a jeden matematicko-fyzikální, neboli ten teoretický. Takže s příchodem Einsteina došlo i, mělo dojít i k restrukturalizaci a vlastně ke vzniku katedry a semináře teoretické fyziky. Takže tohleto bylo to rozhodnutí té komise z toho 21. dubna 1910 a o pár dní později, 23. dubna, 2 dny, už děkanát filozofické fakulty, pod které to tenkrát všechno spadalo, posílá na ministerstvo kultu a vzdělávání do Vídně vlastně toto doporučení. No ale ve Vídni si postavili hlavu a nerespektovali to rozhodnutí. Vlastně nelíbilo se jim, aby to prestižní místo získal cizinec, to znamená ne občan Rakouska-Uherska. A dalo přednost tomu tuzemskému kandidátovi, tomu druhému, to je z ústavu Jaumannovi. A dlouho to jako táhlo několik měsíců a pak z jakýchsi důvodů, dohadují se historikové, co přesně byly ty důvody, on odmítl. A teprve ten okamžik, který ministerstvo dalo zavdět tomu doporučení a obrátilo se přímo na Alberta Einsteina. Einstein navštívil Vídeň někdy na podzim roku 1910 a probíhala nějaká jednání, ale i tak to trvalo ještě dostatečně dlouhou dobu. A takže on pak mohl nastoupit až k tomu 1. dubnu roku 1911 a nebylo žádné, to dokumentuje třeba tady ten dokument, který je ze 14. listopadu roku 1910, kde přímo rakouskoherský vyslanec ve Švýcarsku musel psát dobrozdání na to,
že Albert Einstein je ctihodný a že on je není známo nic špatného, že se chová slušně a mravně. To skutečně tady je, podívejte se. Tady píše ministru kultu a vzdělávání, což byl tehdy hrabě Štirk, ten vyslanec, píše vysoce urození pane hrabě v odpověď na nařízení číslo blablabla, týkající se prošetření všeobecného chování univerzitního profesora doktora Alberta Einsteina, takový kádrování slušného chování, že jo, to máme dneska taky vlastně. Jeho mnohaletou pobytu ve Švýcarsku, tak on sděluje, že může nejposlušněji hlásit, to jak ze Švejka, že jo, že jmenovaný během svého pobytu ve Švýcarsku a zvláště v Bernu těší se nejlepší pověsti a není o něm známo nic nepříznivého. Vyměte prosím vaše excelence ujištění o něm nejhlubší úctě minister zahraničních věcí. Tak takováhle komunikace musela probíhat, aby Albert Einstein se mohl stát. Takže když už to všechno teda prošlo a tak dále, tak k tomu jmenování došlo v lednu roku, tady přímo vidíte 6. ledna 1911, a to tak, že ten minister kultu a vyučování hrabě Karl Štirk přednesl tedy žádost panovníkovi, to bylo v prosinci, no a on potom v zápětí do 14 dní, bylo to 6. ledna, rozhodl o jmenování Alberta Einsteina řádným profesorem teoretické fyziky v Praze, takže si můžeme přečíst, jak to jmenování Franze Josefa znělo. Prostě jednoduše, jmenuji mimořádného profesora univerzity v Curychu, doktora Alberta Einsteina, řádným profesorem teoretické fyziky, takže akceptoval, že to není matematická fyzika, ale teoretická, na Německé univerzitě v Praze se systematizovaným platem, a to poměrně vysokým, jak uvidíme. Správní účinnosti od 1. dubna 1911, takže Albert Einstein přijíždí začátkem dubna a tuším, že to nebylo 1., ale snad 2. nebo 3., není to myslím úplně jasné. Tady vidíme Franze Josefa a tady vidíme rukopisně přesně ten text, který jsem tady právě přečetl v překladu. Ale když jsem grafologicky to trochu analyzoval amatérsky, tak tohle to není rukopis panovníka, to psal asi nějaký jeho tajemník, ale ten rukopis, ten podpis tady, Franze Josefa je autentický a evidentně ho napsal ten den a tak dále. Takže tady máme jmenování a tu proceduru, no a pak následoval ten skutečný dekret, tady vidíte jeho faksimily, která je dneska v Národním archivu, no, docela krásný, to je s těma různýma popiskama a tak. To je koncept toho dekretu a možná, když máme tu příležitost, tak já bych zase z toho kusy přečetl, protože je docela pěkný vidět i tu dikci, i ten skutečný obsah toho jmenovacího dekretu. Takže je to tedy jmenování Alberta Einsteina, jeho císařské a královské apoštolské veličenstvo vás nejmilostivěji ráčilo nejvyšším rozhodnutím jmenovat řádným profesorem, ta dikce, že jo, to je neuvěřitelný, teoretické fyziky na Německé univerzitě v Praze se systematizovaným platem s účinností, tak to vlastně opakujou to jmenování. A teď následují nějaká ujednání, že tohoto nejvyššího rozhodnutí vás mám uvědomit, abyste se při vstupu jmenování představil místodržícímu. Takže on šel na místodržitelství, jo? A tak dále a zavázal kontakt s děkanátem a tak dále a tak dále. Vaše učitelské závazky budou spočítat v řádném zastoupení vašeho předmětu dle pravidla předpisů a tady je stanoven rozsah. Každý semestr v rozsahu 5 hodin týdně a každý třetí semestr konat kolegium publikum o speciálních partích vašeho předmětu, takovou veřejnou přednášku. Že? No a teď tady je ten plat a ten byl velmi masivní. To bylo několikanásobné zvýšení platu, než měl Albert Einstein v Curychu. Takže dostával systematizovaný plat 6400 korun. To byla opravdu velká cifra, bych řekl. A k tomu ještě roční činovné 1472 korun. Zároveň ještě měl poplatek za to, že řídil ten seminář pro teoretickou fyziku a to bylo ročně 800 korun. A to není všechno. Jako odškodnění za taxu a také jako příspěvek na přesídlení, v podstatě na přesun, jo, z toho Curychu, mu dali další 2000 korun. Takže když se ještě dohromady, tak to bylo opravdu velice, velice solidní plat. Jako velice zajímavou věc shledávám i ten poslední odstavec a ten zní. Závěrem poznamenávám, že pro vaše jmenování je vyžadováno rakouské státní občanství. Račte proto neprodleně učinit kroky pro vyvázání z vašeho dosavadního státního svazku. Takže vlastně Albert Einstein měl být naším spoluobčanem Rakouska-Uherska. A já si nemyslím, že k tomu došlo, že se to jako asi nestihlo. Takže měl být rakousko-uherským občanem, měl se státi, ale asi pravděpodobně se nestal a popravdě řečeno je to asi úplně jedno. Takže toto byla ta procedura jmenování, okolností jmenování Alberta Einsteina pro řádným profesorem v Praze. Tady je ta jeho pedagogická činnost. Tady zase ho vidíme na tom autentickém snímku z té doby, v
těch 31, 32 letech, tak takhle on opravdu vypadal a takhle se setkával se svými studenty. Tak co učil? No učil tady ty tři semestry. Letní semestr 11, pak v zimě a pak v létě 1912. A měl vlastně vždycky dva předměty. 3 a 2 hodiny, vidíte těch 5, co měl, tak opravdu splnil, zase 3 a 2, 3 a 2 a k tomu měl ty semináře. Tady je výpis tehdejší německy samozřejmě psané Karolinky, takže tady vidíte jako termodynamik a tak dále, semináren, molekulár teorií a podobně. Takže tohle to je český přepis toho, co je napsáno v tehdejší Karolince, bychom řekli. Takže mechanika hmotných bodů a mechanika kontinua a k tomu termodynamika a nauka o teple a k tomu měl seminář pro teoretickou fyziku a tam nejspíš povídal o tom, co ho zrovna zajímalo a bavilo a tak dále. Tam také chodili studenti, já hned ukážu jejich seznam. Kde učil? No, na dvou místech. Když přišel, tak primárně učil teda v Klementínu, to bylo od 9 do 10 ráno, já neříkám, že zrcadlový kapli nebo v astronomický věži, ale některé z těch mnoha místností toho obrovského komplexu dneska samozřejmě nevíme, kde přesně. A potom učil ve Viničné, tam měl jednak ty semináře a jednak tam už byl v tom létě, asi se mu nechtělo moc přebíhat mezi Klementínem a Viničnou, tak v té budově ve Viničné, co je dneska přírodovědecká fakulta. Takže to je blízko, jo, na Karlově, blízko zemské porodnice, blízko děkanátu Matfizu a tak dále. Takže pravděpodobně někde tady v tomto patře, v těchto oknech, ale také se neví přesně kde. Na mapě tehdejší Prahy vidíme, teda on bydlel tady na Smíchově, jak budu za chviličku říkat, tady přesně v tomhletom bloku a bučil přes Palackého most tady přímo do Viničné, anebo to možná vzal po Kampě a přešel Karlův most, aby se dostal do Klementina. Tak to je, kde učil a co učil a koho učil. No, učil tyto studenty. Kolegyně Těšínská právě před těma 10 lety znova šla pečlivě do archivu Univerzity Karlovy a tam dohledala všechny zápisové listy. A tady je seznam všech studentů, kteří si zapsali některou z přednášek Alberta Einsteina aspoň v jednom semestru. Takže vidíte, že tu celkem je zhruba asi tak 30 osobností, kteří oficiálně měli zapsán ten předmět, ať už to byli řádní posluchači, většinou samozřejmě němečtí, německy hovořící, ale našli bychom tam i česká jména někde, jo. A pak tam byli ještě takzvaní mimořádní posluchači. To se většinou lišilo tím, jakou platili taxu. Tehdy se za tu výuku platilo. Takže to se lišilo podle toho, jakým způsobem tedy byli registrováni. Takže ty zápisové listy, tady vidíte jich faksimilie, já mám díky paní Těšínský je v dokonalém velkém rozlišení, takže kdybyste měli zájem, tak vám můžu některý z nich ukázat. Tady třeba je Otto Fanta, budeme mluvit o Bertě Fantově za chvíli, tak to byl její syn, tak ten také navštěvoval přednášky. Ale až v tom posledním semestru, tady vidíme Fanta Otto, ten bude někde zde, v letním semestru 1911, takže bychom se mohli podívat, co si mohl zapsat, no buď ten seminář, nebo kontinuum, nebo teorii tepla. Že? Je zajímavé, že mezi těmi posluchači byly taky 3 posluchačky. To na svoji dobu bylo poměrně unikátní, rozhodně to stojí za zaznamenání. Jednak Emma Beckerová, Helena Notman-Cukrkandlová a Hedvika Robičková. Tak tady vidíme jejich zápisové listy a ty, když se na to podíváte, chodili na tyho přednášky všechny 3 semestry. Tak to je taky taková zajímavost. Vedle toho se Albert Einstein účastnil také rigorózních zkoušek, to je získávání doktorátu. Takže jeho podpis najdeme jednak na protokolu Viktora Mifky a jednak Emila Stránského. Ty se konali v červnu roku 11 a v červenci roku 11. A pokud byste mi chtěli věřit, tak tady opravdu se podívejte na tom zápisovém listu. Tady je teda z té komise podepsání profesor matematiky Pick, který vedl toho Stránského, tu jeho práci, dokonce o neutrinovské geometrii. Tady je podpis Alberta Einsteina, profesora teoretické fyziky, a tady vidíte podpis toho Lampy, profesora experimentální fyziky. Takže tady máme krásně Lampu, Picka, to jsou ty 2 z těch 3 v té komisi Alberta Einsteina. Tak to je docela snad zajímavý vidět ty autentické dokumenty. Kde Albert Einstein bydlel? No, vlastně nebydlel v Praze, protože bydlel na Smíchově. A Smíchov v té době ještě nebyl součástí Prahy. Tam se opravdu muselo třeba platit akcíz nebo mýto, když se vstupovalo, přecházelo se Palackého most a přenášeli jste větší množství jídla než malé, tak se muselo platit akcíz. Bydleli v velice pěkném, tenkrát nově postaveném secesním domě, z roku 1910, takže byl postaven rok předtím, než přišli do Prahy, v ulici Třebíského, dnes se jmenuje Lesnická 7. Nevíme přesně, v kterém patře, ale možná to mohlo být tady to 2. nebo 3. patro. A byl tam tedy se svou
manželkou Milevou Einsteinovou, rozenou teda Milevou Maričovou, že, srbského původu, a přijeli se svými oběma synky, Eduardem a Hansem Albertem. Bylo jim poměrně málo let, tady vidíme jejich pobytovou přihlášku na policejním ředitelství. Takže tady se píše Albert Einstein, univerzitätsprofesor, tady je Mileva, rozená Maričová, tady je Albert, narozen 1904, to je ten hoch tady, a pak je tady Eduard, 1910, tak při příchodu Prahy byl to roční hoch. Tak to je ten jeho rodinný život, žena a dvě děti, a samozřejmě na tom domě dneska je pamětní deska a bysta Alberta Einsteina. Tak jakým způsobem on chodil do práce, tak jak už jsem naznačil, když šel do Vničné, tak to měl jednoduchý, za 15-20 minut byl v práci, pohodovou chůzí, prostě stačilo, když vyšel tou ulicí ven, už byl u Vltavy, zahnul doprava, za chvilku zapnul doleva a přešel Palackého most. Takže kdybych to měl ilustrovat, tak to vypadalo nějak takhle, on bydl tady, že jo, v té Třebíského, takže za minutu byl tady na začátku Palackého mostu, ten přešel, pokračoval na Moráni na Karlák, mezi nemocnicema, no a už byl v podstatě ve Viniční ulici, zahnul tady kolem svaté Kateřiny a byl ve Viniční ulici ve svém ústavu. Takže krásná cesta, vypadalo to tenkrát takhle, to jsou dobové snímky, které tenkrát docent Lange poskytl ze svého archivu a podobně. Tak jenom takhle teda vypadaly Emauzy, že jo, samozřejmě ještě před tím bombardováním za druhé světové války měly ty gotické jako věžičky tady. A všimněte si, tady to jsou ty budky pro ty celníky, pro ten akcís. A na nich tenkrát byly ty krásné Myslbekovy sochy na náměty rukopisů, že jo, Slavoj a Záboj, Přemysla Libuše, Lumíra Píseň, a jsou tam Jestirat a Šárka. Dneska je máme na Vyšehradě, tam hned vedle té Petra a Pavla. Že jo? Takže tyhle ty sochy jsou dneska na Vyšehradě, byly potom bombardování tady té části pod skalí přeneseny a zůstaly tam jenom tyhle ty strážní budky. Takže Albert Einstein, takhle vidíte z místa číslo 1, kde bydlel, přešel tady Palackého most, tady na Moráň, tam na Moráni dneska stojí Palackého, že je Palackého náměstí. To by tenkrát vypadalo takhle, nové zase secesní domy a tady už je Karlák. Takže to už jsme na čtyři, prošel kolem Faustova domu, že jo, krásného barokního domu, a podél řady nemocnic, že jo, tady mezi čtyřkou a pětkou, se ocitl přímo tady u toho gotického kostela svatý Kateřiny, to je tady ta pětka, že jo. No a to už byl přímo v té mírně stoupající Viničné ulici, Weinbergasse, no a vstoupil dovnitř. Mimochodem tady vlevo je ta velká dlouhá zeď, za níž je Blázinec, že jo, takový ten, tam to pražské, tehdy nejstarší vlastně pražské psychiatrické zařízení, obecně zvané Kateřinky, no a to je tak tradovaná historka, že Albert Einstein často vedl své návštěvníky, vzpomíná na to speciálně jeho nástupce Filip Frank, ukázal takhle k oknu a ukazoval na ty lidi, co tam debatovali, a říkal, podívej se, tam jsou ty blázni, kteří se, takový ty normální blázni, kteří se nezabývají kvantovou mechanikou, tak to je taková příhoda, kterou traduje právě Filip Frank, ale pravděpodobně je autentická, protože by odpovídala jako tomu vtipu, který Albert Einstein často dělal na různé okolnosti a různé lidi. Takže takovýmhle způsobem vypadala Praha a takhle chodil do práce a z práce. Je zaznamenáno, že chodíval domů na oběd. Takže to vzal to opačně, no, tak jako za 15-20 minut šel domů a naobědval se. Tak to je tedy jeho osobní život, osobní pobyt. Líbila se mu Praha nebo ne? No, Praha se mu hodně líbila, ale nelíbili se mu Pražani. Když to řeknu takhle úplně jednoduše, svědčí o tom jeho dopisy. V těch dopisech vysvětluje hodnotí Prahu jako město, ale méně byl spokojen, když budu teda to říkat velice decentně, s obecnou povahu obyvatel, a on se stýkal z Čechy vlastně vůbec ne, takže pravděpodobně hovoří o pražských Němcích. O té tehdejší minoritě, která tvořila 5-7% Prahy obyvatelstva. Jo, prostě, když se udělal cenzus, tak v té době se k německé jakoby národnosti a německy hovořící části přihlásilo jenom 7% obyvatel Prahy, přestože celorepublikový průměr byl daleko vyšší. Takže vlastně Němci už v té době tvořili minoritu a byli hodně tak jako agresivní, taky i kvůli tomu bych řekl. A byla tam velká animozita, jak asi všichni víme, a šovinismus, a to Einstein absolutně nesnášel. On přišel ze Švýcarska tolerantního, nesnášel prušáctví v Německu, vlastně se vzdal německého občanství kvůli tomu a podobně. Byl takovým světoobčanem v tom pravém slova smyslu a velkým humanistou. Takže tyhle ty animozity a nacionální jako vášně, ty absolutně jako nechápal a jako
odporoval jim. A třeba vzpomíná, ironizoval, jak byl třeba vyzýván, aby nakupoval jenom v německých obchodech, jo, a tak dále. Takže to je zhruba, proč nebyl úplně spokojený s tím prostředím, kterým se pohyboval, a on si raději tedy našel komunitu, která mu vyhovala víc, spíš intelektuální, kolegové z práce, ať už to byl profesor Pick nebo profesor Moritz Winternitz, přední indolog. A na obě místa on chodíval jednak do rodiny, ku podivu bez své ženy a svých dětí, tam už evidentně byly nějaké problémy vážné rodinné, tak chodíval do těch jiných rodin, aby se tam bavil s těmi lidmi a hlavně hrál na housle, tam muzicíroval. A pak si samozřejmě našel zázemí v komunitě německých hovořících židovských intelektuálů, kruh kolem Berty Fantové. Takže to byli ty lidi, s kterými se rád stýkal, chodil do kavárny Louvre a podobně. Takže to byl ten okruh jeho přátel, známých, společenský život. Takže řekl bych, pražští Němci nepatřili mezi jeho nejbližší komunitu, ale spíš německy hovořící židovská komunita. Z Čechy se, zdá se, stýkal minimálně a prakticky vůbec. Jak vypadala Praha v té době? Tady jsem zvolil, myslím, velice pěkný snímek. Tady máme, že od dneska sídlo vlády. Všimněte si, že Mánesův most ještě nestojí. Tady je Rudolfinum čerstvé, tady je Karlův most. Prostě pohled na pražský mosty, který bere za srdce kde koho. A zdá se, že i Alberta Einsteina, jak za chvilku budu říkat. Tak pojďme ještě předtím citovat dopisy. Podívejte se, přijel začátkem dubna do Prahy a do týdne píše svému příteli Cangrovi. Praha je nádherná na pohled. Ale teď, lidé jsou zde buď povýšení, se schudlou noblesou, či podlézají. Prostě mix úplně protichůdných, no podle toho, jak jim prošli údělem. On brzo identifikoval, že to záleží na té historii toho kterého člověka a jeho rodinné historii. Že? Zajímavý je, říká, že Češi jsou výteční kuchaři, tak mluví o německých kuchařích nebo českých nebo židovských, já nevím. Mnozí jsou obdařeni jistým půvabem, je trochu těžký dešifrovat, co tím přesně Albert Einstein měl na mysli. A pak tady zase píše, mám velkou radost ze svého zdejšího místa a ústavu, takže evidentně si vážil té profesury a toho, té teoretické fyziky toho místa. Jenom lidé jsou mi cizí, opět, jo. Nemají přirozené city, projevují necitlivost a zvláštní směs stavovské povýšenosti a také, anebo servility. Postrádají jakoukoliv laskavost vůči druhým lidem, tak to je opět takový jako tvrdý svědectví, ale autentický, že jo. Ale zase Besovi, to je jiný jeho přítel ze studií, píše v květnu, nemohl bys mě nikdy navštívit, město Praha je prostě nádherné a tak krásné, že už samo o sobě si zaslouží větší cestu. A Beso teda také, Michele Beso přijíždí do Prahy a potkává se tady s Einsteinem. Tak to je jenom z autentických záznamů, co píše Einstein svým přátelům. A to svědectví o těch mostech, Václav Hlavatý, což byl slavný profesor geometrie na naší univerzitě, který pak po emigraci v roce 1948 navštěvoval Princeton a dokonce s Albertem Einsteinem pracoval na té jeho jednotné teorii pole, tak to byl vlastně blízký spolupracovník Alberta Einsteina potom v Princetonu. Tak ten vzpomíná na to, protože mu to právě Albert Einstein říkal možná už v tom Princetonu jako vzpomínky na Prahu z roku 1112, že právě tady to místo, pohled od Hanovského pavilonu na pražské mosty, patřil prý k těm jeho nejoblíbenějším. Tak toto je, jak on vnímal tehdejší Prahu. Ten okruh přátel byl, jak už jsem řekl, zejména pražští židovští intelektuálové, německy hovořící z okruhu salonu úžasné dámy Berty Fantové v domě u jednorožce na Staroměstském náměstí. Tam se stal oblíbeným kroužkem, oblíbeným návštěvníkem toho kroužku, který do značné míry jako řídil filozof Hugo Bergman a samozřejmě asi nejslavnější spisovatelé Max Brod a občas tam chodil i Franz Kafka. Takže to bylo okruh přátel, řekli bychom, tak tady vidíme, já jsem to jako pro ilustraci tady dal ten pomník Franze Kafky na pražském Josefově od Róny z roku 2003, který dokresluje teda to místo, že jo, židovské město a tu židovskou komunitu, která se soustředila v salonu Berty Fantové. A on tam asi rád chodil, byl takový filozoficko-literární kroužek, kde se debatovalo o všem možným, o politice a tak dále, takový debatní kroužek. Ale asi ho tam víc lákala hudba, on tam prý hrál na housle, možná ho Max Brod doprovázel na klavír, ale prý tam taky měl přednášku o relativitě, takže nemůžeme se nezmínit o salonu Berty Fantové. Dneska je tady na tom domě, že jo, ta pamětní deska, kde teda Albert Einstein je z profilu, usmívá se, ale
jak vidíte, není to podle fotografie z roku 1911, tady je mnohem starší. Tak je zajímavé, že snacha Berty Fantové, Berta Fantová měla syna Otto Fantu, který chodil na ty přednášky Alberta Einsteina v roce 1912 a byl později v osobním i písemném kontaktu s Albertem Einsteinem v Berlíně. A on si vzal za ženu Hanu, Johanu potom přejmenovanou, takže Johana Fantová byla snacha Berty Fantové. A je zajímavé, že Albert Einstein potom v Princetonu se s touto Johanou Fantovou, se snachou Berty Fantové setkal a byli blízcí přátelé a tady to dokumentuje tato fotka opravdu z Princetonu na tom Carnegie jezeře, který tam je. Oni tam spolu dost často se potkávali a plachtili, protože Albert Einstein byl jako zanícený jachtař, bychom řekli, že rád se plavil na plachetnicích. Takže vidíte, že ta Johana Fantová, ta snacha tý Berty Fantové, mu dělala jako společníci tam a evidentně jsou dochovány vzpomínky, že spolu vzpomínali na to pražské období a tak možná i trochu nostalgicky a podobně. A dokonce bych ještě řekl, Albert Einstein pomohl, protože že ona musela utíct před jako Hitlerem zase tady z Čech a tak dále a přes Británii se dostala do Princetonu. Otto van tam mimochodem zemřel, protože byl částečně chvíli internován v Británii. Takže Johana Fantová se dostala do Ameriky a obrátila se hned na Alberta Einsteina a ten jí velice pomohl. Doporučili, protože ona znala perfektně německy, francouzsky, anglicky, česky, polsky, rusky, tak jí doporučila, aby si udělala jakoby knihovnickou školu a ona se pak stala šéfovou oddělení map v knihovně v Princetonu. A opravdu vybudovala to tam, znásobila množství těch sbírkových předmětů a podobně. Takže Johana Fantová je známá i v těch kruzích Princetonu jakožto docela slavná knihovnice. A tady vidíme, že teda přátelila se s Albertem Einsteinem a spolu vzpomínali evidentně i na to pražské období z roku 1911 až 12. Tak to jsem se trošku zapovídal, ale já myslím, že to trochu dokresluje možná to, co se stalo. Praha v té době vypadala jako modernizovala se. Tak třeba tady je poznámka, že tady bylo poměrně dobře uděláno elektrické osvětlení. Einstein sám si pochválil, že na rozdíl od Bernu, kde svítili petrolejkou ještě, tak tady už svítili na smíchově elektřinou například. Že jo? A Křižík také tady zavedl dříve než ve Vídni tramvaje. Takže tady vidíte nějaký mapu z roku 1908, to je 3 roky předtím, než Albert Einstein přichází do Prahy. Toto je síť drah elektrických autobusových tehdejší královského hlavního města Prahy. A všimněte si, že evidentně už vedla trať do Vršovic, Vinohrad, Karlína, Žižkova, Holešovice a tak dále. Takže v té době byla Praha už docela jako držela krok s těmi moderními metropolemi, jako třeba Paříž, Vídeň a tak dále. A hlavně se tady stavily už krásné budovy, tak já to tady ilustruji dvěma budovama, velice významnýma z dějin architektury, které jsou z úplně jiného období. Tady je asi ta nejfantastičtější secesní budova obecního domu. Jo. A tady vedle máme slavný kubistický dům u Černé Matky Boží. Tohle to je projekt architektů Balšánka a Polívky a tohle to je ta modernistická stavba Jana Gočára. Kubismus. A zajímavý na tom je, že obě stavby byly dokončeny ve stejném roce. V roce 1912, v době, kdy tu Albert Einstein ještě byl, takže Albert Einstein mohl a nejspíš asi i viděl obě novostavby, když se otevíraly nebo ještě když se dostavovaly. Jak obecní dům, který, jak uvidíme, ještě sehraje v našem příběhu jistou roli, a také ten kubistický dům. A tady je ještě jedna konotace. Kubismus byl tenkrát velmi in, bych řekl. Ta secese už končila a nastupují ty moderní směry. A tohle, co tady je kubistická speciální pracovna profesora teorické fyziky Františka Závěšky podle návrhu architekta Janáka dneska v muzeu ve Velkém Meziříčí. Takže tady máme propojení teorické fyziky, profesora teorické fyziky a kubismu. A ještě, abych dokreslil třeba ty jeho společenské kontakty, tak v únoru 1912 navštívil tady v Praze Paul Ehrenfest, slavný fyzik. A oni se stali od té doby velice blízkými přáteli. Dokonce Albert Einstein Ehrenfesta navrhoval za svého nástupce. Ale to Ehrenfest nezískal to místo. No, bylo to i z náboženských důvodů. On se odmítl přihlásit k jakémukoliv náboženství. A to tedy pak Franz Josef nemohl nikoho jmenovat. Když nebylo možné, aby si někdo byl jmenován profesorem, aniž by se nepřihlásil k náboženské víře.
A to Ehrenfest zásadně odmítl a proto toto místo nezískal. Ale současně on získal prestižnější místo v Leidenu po Lorenzovi. Tak to je jenom taková zajímavostka. Ale tam se ze shodou okolností stal jeho žákem pak profesor Viktor Trkal, a také pozdější profesor teorické fyziky, a to byl také jeden z prvních propagátorů ty Einsteinovy teorie, speciální relativity i obecné gravitace v Čechách. Takže tady máme i jakési trochu propojení, tady teda přes kubismus s profesorem Závíškou, a skrze teda Ehrenfesta máme propojení s profesorem Trkalem, který byl propagátorem Einsteinovy teorie. Tak to je ještě dokreslení toho pražského období a jeho pražských kontaktů. Tak, teďko teda k té vědecké činnosti. Tak dovolte mi ještě pokračovat tedy tím, co teda tady v Praze dělal. Takže to bylo o tom, co učil, jak se sem dostal, jak byl jmenován, co učil, s kým se tady stýkal, jak vypadala Praha a nyní k té vědě. Tady vlevo jsme připravil seznam všech prací, které tenkrát publikoval. To jsou úplný seznam jeho publikací z pražského období a vidíte, že čítá tak 10-12 položek. Z toho 8 článků je odborných a byly publikovány v nejprestižnějším časopise té doby. Dneska bychom řekli v nejprestižnějším časopise Annalen der Physik. Bylo jich 8 a tady tyhle, ty, co jsou hvězdy s těm šipkou, tak ty jsou věnovány gravitaci. Já jsem to rozdělil na teorii gravitace a relativitu a tady pak je termodynamika, teorie záření a kvant. Jo? Takže všimněte si z těch 8 odborných prestižních prací, 4 jsou o gravitaci a 4 o něčem jiném. Takže je to tak půl na půl. Druhá záležitost významná je, Albert Einstein se zúčastnil první z těch slavných Solvayových konferencí v Bruselu, což bylo naprosto prestižní setkání 20 nejvýznamnějších evropských fyziků. Tady je vidíme všechny vyfocené. A Albert Einstein, který je zde, byl zdaleka nejmladší z nich. Víte, že mu bylo těch zhruba 30 let. A tady kolem je spousta slavných fyziků. Já nevím, Langevin, tady bude asi Planck, tady myslím, že je Poincaré, tady je Madame Curie, tady myslím někde je Rutherford. No prostě, pokud si vzpomenete na slavné fyziky počátku století 20. tak tady jsou všichni najednou vyfoceni. Tyhle ty konference založil filantrop a průmyslník Ernest Solvay, který mimochodem vlastnil i doly tady u Berouna. A ten, všimněte si, že tam je trošku nějak divně větší, on nemohl se vyfotit tenkrát na tom snímku, tak tam nechali prázdnou židli a pak tam někdo dodatečně vlepil tenhle ten jeho snímek. Takže tady vidíme Ernesta Solvaye, všechny slavné fyziky a o generaci mladšího Alberta Einsteina, který tam jako jediný ze dvou zástupců Rakousko-Uherska spolu s vídeňským kolegou, on reprezentoval Rakousko-Uhersko na této první významné konferenci. A tam neměl přednášku o relativitě, ale právě o tom, co ho tenkrát zajímalo nejvíc, byl to přehledový referát o současném stavu teorie specifických tepel, to znamená v podstatě o pevných látkách, teorii tepla, kvantových efektech a podobně. Tak to je tady ten jeho příspěvek na té Solvayské konferenci. Ale samozřejmě mě víc teď bude zajímat ta linie, která vede k obecné teorie relativity. Takže chtěl bych vám ukázat jeho rukopis teorie relativity, který je právě začal psát v Praze. Takže to je Einsteinův autentický rukopis. Tady vidíte, já jsem se dostala. Jakým způsobem psal, jakým způsobem krásně psal vzorce a podobně. Tohle to je přehled speciální teorie relativity, který ovšem nebyl nikdy publikován a je jenom v tomto rukopise. Je to brilantní text, má 72 stránek, jeho formátu 36x22 a začal vznikat v Praze. Více než polovinu napsal tady v Praze. Od strany 47 do strany 72 to pak dokončil v Curychu. A to se dá snadno poznat, když se podíváte na kvalitu papíru a kvalitu inkoustu. Tohle je poslední stránka, kterou napsal v Praze, strana 46. A tady strana 47 je švýcarský papír a švýcarský inkoust. No tak ani po 100 letech si nemyslím, že se něco změnilo. Myslím, že stále ve Švýcarsku mají kvalitnější věci než tady u nás. Tak to je jenom Einsteinův rukopis o speciální relativitě, že jo? Ale Albert Einstein už se tady v Praze vydává na cestu za zobecněním své relativity. To je na cestu od speciální relativity k obecné relativitě. A ukazuje se, že ta obecná relativita je teorie gravitace. To je to podstatné. Takže Einstein začíná budovat dosud naši nejlepší teorii gravitace, kterou máme, obecnou relativitu, tady v Praze v roce 1911. A to teď dokážu a budu to dokládat. O co se opírá obecná teorie relativity? No o dva významné principy. Princip relativity, v podstatě rovnoprávnost soustav. Einstein chtěl, aby ty vzorce, jimiž popisujeme fyziku kolem sebe, jsme mohli používat a interpretovat ve vztahu ke každému pozorovateli, k
ke každým souřadnici. Takže to je princip rovnoprávnosti vztažných soustav. Všichni soustavy jsou si rovny. To je princip relativity. A druhý významný princip, na kterým je postavená jeho teorie gravitace, je princip ekvivalence, který zhruba říká, že když vezmeme nějakou vztažnou soustavu pozorovatele, který je rovnoměrně urychlován s konstantním zrychlením, tak v podstatě to konstantní zrychlení je totéž, co gravitace, co homogenní gravitační pole. To znamená, homogenní gravitační pole je totéž, co rovnoměrné zrychlení. To je velice zajímavá věc, koncepční, která se musí také samozřejmě testovat, je-li to pravda, a ověřuje se dneska s chybou relativní menšiny 10 na minus 18, že to je pravda, tak to je východisko Einsteinovy obecné relativity. A na tenhle ten princip Einstein přišel v roce 1907, to bude ještě v Bernu, a to se stalo základem té jeho analýzy, té jeho teorie, on se k tomuto principu vrací tady v Praze. V podstatě se tím chce říct, že kdyby Albert Einstein se umístil do malé volně padající soustavy, třeba utržené zdviže, tady vidíme kabinku výtahu, tam je přestřiženo to lano a ta zdviž padá volným pádem, tak on se ocitne v beztíží. No jako astronauti na oběžné dráze jsou také v beztíží, že jo, to víme, to dneska vidíme, tak představme si Alberta Einsteina v beztíží ve volně padající soustavě a on dělá experimenty. A ten princip ekvivalence zaručuje, že ty experimenty dopadnou stejně, jako ve speciální relativitě z roku 1905, kterou už vybudoval. Takže on ví, že lokálně v systémech padajících zdviží rovnoměrně zrychlených soustavách musí platit tyto vzorce, které už dobře znal. Tak to je ta cesta k zobecnění teorie relativity. No a uvědomil si, už v tom roce 1907, kdy si uvědomil význam toho principu ekvivalence, že to má dva důležité fyzikální důsledky. Za prvé, že hodiny se budou v gravitačním poli zpomalovat. Dochází k takzvanému rudému posuvu. Jestliže dám hodinky na podlahu, kde je silnější gravitační pole, anebo ke stropu, kde je slabší, tak ty hodiny na podlaze se budou zpomalovat vůči těm, co jsou nahoře u stropu. Tak to je významný efekt, který se pečlivě dneska proměřuje a platí. To je opravdu pravda. A je to přímý důsledek principu ekvivalence. A druhý důsledek je, že paprsky světla se nešíří přímo, ale jsou zakřivovány přítomnou hmotou. Takže v blízkosti slunce, což je velmi hmotný objekt, když letí světelný paprsek, tak nepoletí po přínce, ale bude odchýlen, bude zakřiven ohyb světelných paprsků. A to je přesně ten ohyb, který se dá spočítat a byl naměřen v roce 1919 při slunečním zatmění tou Eddingtonovou expedicí a proto se Albert Einstein stal slavný. Tak tyto dva důsledky, zpomalování hodin v gravitačním poli a ohyb světelných paprsků, jsou okamžité důsledky principu ekvivalence. A toto je předpověď z Prahy. On to už tušil v tom roce 1907, ale pak v Praze se k tomu znova vrátil. Velice pečlivě to přeformuloval, rozmyslel a dopočítal. Tak to je ta jeho první práce z Prahy a vidíte, že je tím správným směrem, že to je start k té jeho teorii gravitace. Takže právě během pražského pobytu, mezi tedy dubnem 11 a červencem 1912, toto rozpracovává. Tomuto nápadu z roku 1907, který na 4 roky opustil, se vrací a začíná systematicky budovat tu svoji teorii. Tak kde? No budovali v té své pracovně, píše, že tam měl klid, že jo, v té Viničné ulici, tak možná to byla tato místnost takhle vlevo od vchodu, někde třeba v prvním patře, tak tam začal studovat gravitaci a vidíte, to je ten první článek, o kterém jsem hovořil. Ten článek posílá do Annalen der Physik, už v červnu roku 11, to znamená v dubnu přichází, postěhování si tady nějak uspořádá věci a v květnu pracuje a v červenci už to odesílá jako do toho Annalen der Physik a jmenuje se to přímo o vlivu gravitace na šíření světla a opravdu z principu ekvivalence odvozuje gravitační vodulý posuv, ten vzoreček je napsán tady, je to v podstatě okolik se změní frekvence a ten druhý vzoreček je tady tenhle ten vzoreček, který je doprovázen tímhle tím obrázkem a to je ten ohyb světelných paprsků. Tak, a tady je přímo napsáno Prah, juni 1911. Takže opravdu pražský pobyt z hlediska budování teorie gravitace je opravdu významný a na jeho začátku stojí tento článek. Tady dokonce vidíte dvě strany z Einsteinova poznámkového bloku, kde právě počítá tady ty trojúhelníky a ty vzorečky pro ten ohyb paprsků. Takže to je opravdu dokladováno tady z Prahy z roku 1911. No a pak má ještě ty další dva, tři články, jo, které věnuje gravitaci. Takže v roce 1912 to rozvíjí dál. Stále ještě se zabývá časově neproměnným statickým gravitačním polem a snaží se modifikovat teorie relativity a
on tenkrát si ještě nebyl jist, jak to popisovat, že to musí popisovat nějakou maticí a chápal to jenom jako jednu skalární funkci, která už není konstanta. On to interpretoval tak, že než aby psal, to ještě nevěděl, psal nějaký významný vzoreček, nějakou metriku takhle obecně, tak on modifikoval jenom jeden koeficient, který má zrovna význam rychlost šíření světla v těch daných souřadnicích x, y, z a c. Takže on v podstatě začal modifikovat tu svoji speciální relativitu nejdřív tak, že si představoval, že rychlost světla není konstantní. A to je pravda. Souřadnicová rychlost světla není konstantní, ale ještě si plně v Praze neuvědomil, že nestačí změnit z konstanty na funkci jenom jednu z těch funkcí, ale musí změnit všechny. Tak to samozřejmě přicházelo až pozdě, to si uvědomil nejspíš až na konci pražského pobytu. Ale to teď jsou jenom podrobnosti, chci vám říct, že v Praze tady publikuje další články o gravitaci, který míří správným směrem a třeba už tady tuší, že jeho rovnice gravitačního pole musí být nelineární a tak dále. Zakončil bych tohleto povídání o těch jeho článcích tím, že ke konci svého pobytu začal zkoumat i časově proměnná gravitační pole, nějaké dynamické efekty. Takže třeba tady uvažoval nějakou slupku hmotnou a tady dal nějaký hmotný bod dovnitř a díval se, co se stane, když ta slupka začne hýbat. Jak to bude to gravitační pole časově proměnné cítit ten objekt uvnitř? To je taková machovská úvaha. Taková úvaha jako Ernsta Macha, že jo, což byl profesor klinické fyziky v Praze, 28 let, velký inspirátor Alberta Einsteina, ale to by nás odvedlo někam jinam. Takže on publikuje tento článek dokonce o dynamickém gravitačním poli tady ještě v Praze. Jako kuriozitu uvádím, že tenhle ten článek vyšel v časopise přesně řečeno čtvrtletníku pro soudní lékařství a veřejné zdravotnictví. Takže článek o dynamickém gravitačním poli vychází ve čtvrtletníku pro soudní lékařství a veřejné zdravotnictví. Tak tato podivnost a tato záhra má jasné vysvětlení. To byl Fechterift toho jeho přítele Cangra, což byl právě soudní lékař. Takže on mu tam přispěl tímhle tím příspěvkem. Nevím, co si z toho vzali ti čtenáři toho čtvrtletníku, ale každopádně Einstein tam má tuhle tu publikaci. Tak to je Einsteina gravitace v letech 1911 až 12. No a tím se dostáváme na závěr jeho pobytu a jeho spolupráce s Georgem Pickem, s tím profesorem matematiky, který byl v té komisi, která ho jmenovala. To byl jeho nejbližší kolega. Albert Einstein se s Pickem zblížil, chodil do jeho rodiny, muzicírovali tam spolu a podobně, ale hlavně shodou okolností Georg Pick byl kdysi, jako přestože byl matematikem, tak v mládí se zajímal o fyziku a byl dokonce chvíli asistentem toho Ernsta Macha. Jo? A často si právě povídali o Ernstu Machovi a Einstein si rád nechával povídat vzpomínky a historky na něj. Takže takhle se nám propoje Ernst Mach, Georg Pick a Albert Einstein. A Philipp Frank ve svých vzpomínkách vzpomíná, že Pick s Einsteinem se vídali prý v práci v té Viničné takřka denně. Dlouze debatovali, chodili na procházky tam po okolí Karlova a tak dále. Philipp Frank přímo říká, že Einstein prý často vyběh ze dveří svého ústavu ve Viničné, se běh o patro níž, takže evidentně měl pracovnu někde nahoře, a žádal Picka o nějakou pomoc v řešení nějakého matematického problému, nebo si chtěl popovídat zase zpátky o Machovi. Tak. A prý, podle svědectví Philippa Franka, ale nevíme, jestli je úplně hodnověrný, Philipp Frank tohleto píše až v roce 1947, nemá k dispozici dokumenty, tak ale vzpomíná, myslím upřímně vzpomíná. Tak podle Philippa Franka, už tenkrát matematik Georg Pick navrhl Einsteinovi, aby k popisu té své teorie gravitace použil aparát Riemannovy geometrie, neboli diferenciální počet, absolutně, jak se tomu tenkrát říkalo, Ricciho a Levičivity. Tak vám tady ukazuju titulní strany slavného článku o diferenciální geometrii z roku 1901. A ten se opravdu stal, když člověk porovnává ty vzorce východiskem matematické formulace Einsteinovy teorie gravitace. Takže tady máme propojení, že možná podle svědectví Philippa Franka, Georg Pick upozornil na tenhle ten matematický aparát a na tuhle tu práci Alberta Einsteina a to skutečně Einstein pak nastuduje a vtělí svůj princip ekvivalence do podoby této matematické teorie. Takže tady máme zase, vidíte, že pražské období asi nebylo úplně nevýznamné na budování té teorie. I když Albert Einstein po letech vzpomínal, že na tenhle ten článek přišel až po příchodu do Curychu, a že mu s tím pomohl jeho spolužák Marcel Grossmann. Ale já myslím, že oba mají pravdu, že je možné, že už tady v Praze Georg Pick ho upozornil na tuto práci, ale Albert Einstein už balí, už ho to tady moc nebaví, odjíždí do Curychu a jen co se tam zase rozbalí, tak jde za kámošem Marcelem Grossmannem
aby šel do knihovny, ten jde do knihovny a začínají se spolu učit tenhle ten aparát. Takže myslím, že oboje může být pravda, jenom nahlížená z těch různých stran, konec pražského pobytu a začátek curijského pobytu. Tak to je to, co jsem chtěl právě říct, že ten matematický formalismus Einstein rozpracovává po svém období pražském. Takže ta Praha, to je vlastně koncepční začátek té cesty. Princip ekvivalence, gravitační rudý posuv, ohyb světelných paprsků, studování statických a dynamických polí, že musíme mít nějaké metrické koeficienty a možná aparát diferenciální geometrie. No a v Curychu, což je od srpna roku 1912, zase už jenom rok a půl, když odchází do Berlína v březnu 1914, tomu dává už tu podobu matematickou těm koncepčním nápadům z Prahy. Tak takhle nějak bych asi jednodušeně řekl pražské a to curijské období. A to je shrnulo to v tomto společném díle. Podívejte se, Albert Einstein a Marcel Grossmann, vydáno v roce 1913, teda to vyšlo to v Lipsku, ale je to curijský pobyt, že jo? Oni to psali v Curychu. Marcel Grossmann byl spolužák z ETH z konce 19. století, že jo, tam a dávný přítel, mezi tím se stal profesorem matematiky, přesně čeho geometrie, a stal se taky pak děkanem té ETH. Takže s tímhletím vynikajícím matematikem Einstein spolu píše tuto práci, která se jmenuje Nástin z obecné teorie gravitace a teorie relativity. Takže v podstatě obecná relativita už tady je budována. A má to dva díly, všimněte si. První díl fyzikální píše Einstein a druhý díl píše ten matematický Grossmann, ale v té první části, která, vidíte, začíná hypotézou ekvivalence, principem ekvivalence, pražskou formulací, tak tam už jsou taky vzorečky. Einstein už tam má ty vzorce a Grossmann tam jenom píše nějaké další matematické rozvíjení toho formalismu. Takže už v roce 1913 se ví, že musí se použít princip ekvivalence v kontextu diferenciální geometrie. Jediné, co ještě není jasný, jaký jsou správné rovnice, které předepisují to gravitační pole. No a bavíme se tady o zakřivení geometrie. Prostě právě to, že geometrie prostoru a času, prostoru času není rovná, není euklidovská, tak to zakřivení prostoru času, no to je gravitace. To je ta podstata té teorie. Že v podstatě, když pošlete volné objekty, volné testovací částice, třeba planetu pošlete volně, bezsilově letí tady ve sluneční soustavě, tak když se bude hýbat v hodně zakřiveném prostoru čase, no tak se bude jí dráha zahýbat. A jinými slovy, zakřivením prostoru lze vysvětlit gravitační slapové působení. To je podstata toho formalismu. Jenom abych to naznačil, představte si, že vypustíme takhle rovnoběžně dva volné objekty v rovině. No tak už podle pátého Euklidova axiomu oni samozřejmě poletí rovnoběžně a nikdy se nepotkají. To platí v Euklidově geometrii, ale v zakřiveném prostoru, v neeuklidovské geometrii, to není pravda, oni se k sobě budou přibližovat, i když běží volně. No tak ano, představte si, že jste na povrchu zeměkoule a na rovníku takhle paralelně vypustíte dva objekty a ty se pak pohybují po nejpřímější dráze a to je poledník, no ale ten vedlejší poledník je jiný, ale poledníky, jak víme, se na severním polu potkávají. No takže když to budu zkoumat, budu proměřovat vlastní vzdálenost mezi těma dvěma objektama, no tak tady nahoře se potkají, to znamená, že se přibližují. Tak to je přesně to, co nazýváme slapové gravitační působení, že když takhle hodin dvě koule, tak oni budou padat do středu Země, každá poletí po své radiále, ale protože ty radiály nejsou rovnoběžné, jak se budou potkávat. To je slapové působení, slapová deformace. A Einstein říká, stejný je. To, že se nakonec potkají, je způsobeno tím, že oni každá běží volně, ale v zakřiveném prostoru. A můžou se nejenom potkávat, to je tehdy, když ten prostor je zakřivený, ale když je záporně zakřivený, jako na sedle koňském, tak se budou od sebe vzdalovat. Podívejte se na to, tak vypustíme paralelně dvě čáry na kladně zakřiveném povrchu, tak se potkají. A jestliže ale vypustíme na záporně zakřiveném povrchu, takového nějakého bramborového lupínku, ne? No tak vy uvidíte, když si to namalujete, že se od sebe rozbíhají. Takže to, že se objekty vlivem gravitace k sobě buď přitahujou, anebo zase vzdalujou v různých směrech, samozřejmě záleží na tom, jak ty slapy jsou, že když já budu padat v gravitačním poli, nebo astronaut bude padat v gravitačním poli radiálně, tak to bude takhle natahovat, ale takhle příčně smršťovat. Takže takhle se přibližuju a takhle se vzdaluju. No tak to jenom musím ten prostor čas zakřivit v radiálním směru kladně a v tomhle tom záporně. Jo? Tak jenom si mírně naznačit tu podstatu, jak je možný, že zakřivením prostoru času můžu vysvětlit nějaký gravitační jevy. Tak
To je samozřejmě geniální nápad. No, Einstein byl genius, o tom není pochyb. Ale nejenom, že měl ten nápad, on to dokázal dotáhnout do té matematické podoby. Ale tomu trvalo ještě další 2 roky. Hledání těch správných rovnic bylo obrovské úsilí a použil k tomu 3 P. 2 P už jsme řekli. Princip relativity, rovnoprávnost soustav, a princip ekvivalence. Ale teď ještě Pelihelu-Merkura. Nějaký měřitelný efekt, takzvané anomální stáčení dráhy Merkura. Už dlouho se vědělo, že Merkur neběhá po dokonalé keplerovské elipse, ale že se postupně stáčí o 40 úhlových sekund za století. No a tohle to bylo to poslední vodítko, že Einstein vlastně naformuloval ty své rovnice tak, že vyšlo pro pohyb Merkura tohleto anomální stáčení. Tak to je jenom, jestli jste někdy slyšeli o perihelu Merkura, tak to je to, co Einsteinovi pomohlo tu teorii jakoby správně dobudovat. Ale byla to mnohaletá cesta, dlouhá cesta, plná odboček přešlapů, řekněme od toho roku 1913 až do konce roku 1915, a to už je Albert Einstein v Berlíně. Tak tady ho vidíme v listopadu roku 1915, Albert Einstein v Berlíně, dokončuje svoji obecnou teorii relativity, kterou začal budovat v Praze, pak i dal matematickou podobu v Curychu, ale ty finální rovnice odvozuje až v Berlíně. Takže tady pak vidíte ten finální klíčový článek. Takže toto je skutečně rodné datum, to je rodný list té jeho teorie, obecné teorie relativity, teorie gravitace, 25. listopadu roku 1915. Tento příspěvek jmenuje se Rovnice gravitačního pole, že jo? Die Feldgleichungen der Gravitation, a to má jenom 3 stránky, a tady najdete tu finální rovnici. Ricciho tenzor je 0, to jsou rovnice zakřivení gravitačního pole ve váku, když tam není hmota, a když tam ta hmota je, no tak na té pravé straně těch rovnic musí vystupovat tato kombinace tenzoru energie hybnosti, to je vše. A toto jsou správní rovnice i po 100 letech. Nemáme nejmenší odchylku vůči nim prostě. Tato teorie prošla všemi testy a nedávno teda například objevem gravitačních vln nebo chováním černých děr v centru naší galaxie a podobně. Takže tato teorie je zatím nejlepší teorie, kterou máme i po 100 letech. Takže tyto rovnice, který Albert Einstein v listopadu 1915 svým ducha zrakem správně identifikuje, tak jsou to ty správní rovnice. Kdyby se tady změnili jedinou konstantu, nebo cokoliv přidali navíc, tak už to fungovat nebude a bude to špatně. Takhle bych to řekl. Tak toto je fenomenální teorie gravitace a ty Einsteinovy rovnice gravitačního pole, toho, jak hmota zakřivuje prostor a čas. Dneska je píšeme v tomhletom tvaru a já to tady nebudu vysvětlovat, ale jenom, že tady je zakódovaná přítomná hmota ve vesmíru a tady pak v tomhletom, v té metrice, tom gemini je zakódovaná ta zakřivená geometrie. A musíte ty rovnice vyřešit tak, aby daná hmota vybudila tu danou geometrii, ale v té geometrii se ta hmota zase hýbe. Takže je to takový uzavřený systém, pes jitrničku sežral. Je to nelineární problém. Takže ty rovnice, takže jenom slova, tenzor metriky, tenzor energie hybnosti, a tady je dodaná o 2 roky pozici, že ta slavná Einsteinova kosmologická konstanta. Ale to teď nechme rozebírat. Díky Einsteinovým rovnicím hmota, která vystupuje tady napravo těch rovnic, říká prostoru času, což je zakodováno zde, jak se má zakřivit, kladně, záporně a tak dále. Ale současně ta geometrie už pak předepisuje té hmotě, jak se má hýbat, takže je to silně provázaný nelineární problém řešit tyto rovnice. Tak to jsou ty slavné Einsteinovy rovnice. No a tím překonal tu pradávnou a, jak dobře známe, Newtonovu teorii gravitace z principí, že roku 1687. Newton říká, že planeta obíhá kolem Slunce, protože tady působí nějaká gravitační síla, která za to tahá, a proto ona neběží přímo, ale po té elipse je zakřivovaná. No a Einstein teď po té 200 a něco letech přichází, že žádná gravitační Newtonova síla není. Že planeta běží volně, prostě bezsilově, ale ta geometrie prostoru časové arény světa je zakřivená. Slunce vytvoří kolem sebe dělíček, a to díky těm rovnicím, který Einstein objevil, těma rovnicema přesně. No a v tom dělíčku běhá volně kulička, běhá tím pádem ne rovně, ale zakřiveně. Tak to je tak úžasná koncepční změna. Máme Newtonovu teorii gravitace se silou, která obývá s kvadrátem vzdálenosti, jak všichni víme. A Einstein to všechno zahodí a řekne, ne, to je jinak, žádná síla není. Jenom zakřivte prostor a čas. Tak toto je ta Einsteinova obecná relativita v kostce, její podstata. A znovu říkám, může nás těšit, že na cestu za touto asi nejkrásnější teorií vůbec, kterou kdy kdo stvořil, vymyslel z lidí. Takže na začátku tvorby, koncepční tvorby, byl tady v Praze, jak jsme viděli, červen roku 1912, ohyb a prsku a tak dále. Tak
Nejlepší teorie gravitace v dějinách světa, Newtonova překonána tou Einsteinovou teorií. Do dneska nemáme lepší a také ji můžeme spolehlivě aplikovat nejenom tady na Zemi. Například korekce této teorie se používají k tomu, abychom přesně lokalizovali polohu na Zemi pomocí GPSky. Ty korekce této rovnice se tam musí započítat, jinak by nám navigace v mobilu anebo v autě nefungovala s takovou přesností. Tak prosím, ta teorie opravdu funguje, je správně, ale hlavně my ji používáme na velkých rozměrech a ve velkých gravitačních polích, to znamená v astronomii, v kosmologii, v astrofyzice. Takže ta teorie relativity se uplatňuje v kosmologii pro budování globálních modelů vesmíru. V astrofyzice, to znamená výbuchy supernov, akreční disky kolem černých děr, gravitační čočkování a samozřejmě ty gravitační vlny, to dynamické rozvolnění geometrie prostoru času, které jsme tedy zaznamenali poprvé před 5-6 lety. Nobelova cena za to byla za objev detekce gravitačních vln, které Albert Einstein předpověděl v roce 1916. To jsem o tom už hovořil. Takže obecná relativita Einsteinova teorie gravitace má obrovské aplikace, bez ní se astronomie, astrofyzika a kosmologie prostě neobejde. A tím ukončuji tuto první část mého povídání a znovu bych se vrátil k biografiím. Tak, když jsem tady hovořil o tom Abrahamu Pajsovi, Folsingově knize a Isaacsonově knize, tak to jsou tyhle ty tři tlusté knihy. Ale pokud byste chtěli speciálně o pražském pobytu, tak v těchto těch knihách tam jsou jednotlivé dílčí kapitoly, takže něco se tam najde. Většinou ovšem citují z té práce Filipa Franka, který ji napsal v roce 1947, když byl v Princetonu s Einsteinem, vydáno v Oxford University Press, napsal knihu Einstein, jeho život a čas, jeho doba. A tam speciálně má čtvrtou kapitolu a to je právě Einsteinovi v Praze. A tam je většina informací o Einsteinově pobytu v Praze a v podstatě téměř všichni životopisci přebírají to, co píše Filip Frank. Ale jak jsem říkal, Filip Frank v té době už dlouho, 10 let nebyl v Praze, protože také musel utíct před nacisty, že jo, byl to až do roku 1938 a vzpomíná na události z roku 1911, to znamená skoro po 40 letech, takže lecos už, takže neměl k dispozici dokumenty a vzpomínal jenom z hlavy, takže ne úplně na všechno z toho Filipa Franka se dá spolíhat, takže občas tam jsou trošku možná apokryfní příhody nebo přibásnění, přibarvený, ale každopádně je to velice autentický záznam, tak pokud chcete autentický popis Einstein v Praze, tak podívejte se do Filipa Franka. To bylo přeloženo, podstatná část té kapitoly, profesorem Bičákem. V roce 1979, když bylo 100 let od narození Alberta Einsteina, tak vydal tuhletu poligraficky krásnou brožurku Einstein a Praha. A tam jedna, která napsala jakousi úvodní stat, jednak tam přitiskuje ten Einsteinův článek o hybu gravitačních paprsků, to je ten červen roku 1911, a přetiskuje tam, překládá také tady tu část Filipa Franka. Takže chcete-li, co píše Filip Frank o Albertu Einsteinovi pobytu česky, tak to najdete tady v té knize, nebo spíš sborníčku, které tomu oslavám toho století, Einsteinova narození, Einsteina Praha, Jiří Biča. Ale my nyní máme k dispozici úplně speciální nádhernou monografii, která, vidíte, vyšla loni touto dobou v Princeton University Press. A napsal ji vynikající profesor historie vědy, profesor Michael D. Gordon, a to se přímo jmenuje Einstein in Bohemia, Einstein Bohemia, neboli Einstein v Čechách. Tak to je tato úplně funglnová, nádherná kniha z pera profesionálního historika vědy, která s úžasným vhledem do života Alberta Einsteina, jeho díla a také tehdejšího pražského prostředí popisuje, je to takový dvojportrét Einsteina a Prahy té doby, takže od teďka dál já prosím propaguju a upozorňuji všechny na tuto unikátní knihu Einstein in Bohemia. Tak tady vidíte, jsem to teda skopíroval ve větším, tady vidíme profesora Michaela Gordona z Princetonu a tady je teda titulní strana, že jo, přebal tady tehleté knihy a to je ultimate kniha o době a životě a o Praze a společnosti té doby, on tam vykresluje právě to pnutí mezi českou a německou komunitou a ta židovská komunita stojící tak někde nějak mezi jako a tak dále. Tak toto všechno je moderně, krásným způsobem na základě opravdu historických dokumentů dokladováno. A také Einsteinův odkaz v Praze, profesor Záviška, Trkal a tak dále, a tak dále. Tak tohle to prosím doporučuji vřele vaší pozornosti. Jo? A shodou okolností, nebo ne shodou okolností, před měsícem, vidíte, 5. dubna
2021, aby byla uctěno teda těch 110 let od příchodu Alberta Einsteina do Prahy, tak s profesorem Gordinem byl zveřejněn rozsáhlý rozhovor ve Fůru UK, v té anglické mutaci, jo? Takže to je anglická mutace Forum Charles University, a ten profesor Gordon to nazval Einstein in Prague, The Path to Discovery, cesta k objevu. A je to velice rozsáhlé a já to vřele doporučuji a myslím, že na to vedl odkaz z té pozvánky na tuhleto moje setkání Zoomové. Takže prosím, když tak přečte to, myslím, že úryvky z toho byly přeloženy do češtiny a jsou v české mutaci. A shodou okolností, já jsem o tom nevěděl, den na to pak vyšel můj příspěvek k té české mutaci a všimněte si, že aniž jsem tušil, jak to nazve profesor Gordon, tak jsem ho nazval stejně. Einstein našel v Praze cestu ke svému největšímu objevu. Takže tam já takhle popisuju nějaké informace o tom pražském pobytu a odpovídám na dotazy redaktorů Fóra UK. Tak já bych to s dovolením, abych to celé uzavřel, asi bych to lépe nesformuloval, než tenkrát, když jsem to přemýšlel, jak to sepsat v nějaké ucelené podobě. Celý ten můj příspěvek, který vyšel před měsícem 6. dubna, na dotaz, čeho si na Einsteinovi ceníte nejvíce, tak jsem se to pokusil při vší úctě sformulovat asi takto. Není pochyb, že Einstein byl zcela výjimečná osobnost co geniality fyzikální intuice, vhledu do problémů, přemýšlení o světě i matematických schopností. Tak ta fyzikální intuice, to byl ten princip ekvivalence, že jo? Ale pak schopnost naučit se ten komplikovaný aparát diferenciální geometrie, že jo? Takže on byl taky vynikající matematik, ne, že byl špatný matematik. Takže měl skvělou fyzikální intuici a zvládal vynikající matematické pokročilé metody. Tak to je zhruba obsah té věty. Objevil pro nás nečekané fyzikální poznatky. Patří mezi největší vědce všech dob, o tom asi není pochyb. Naroveň Newtona, Galilea, Clerka Maxwella a dalších, Bohra, Heisenberga a podobně. Současně to ovšem byl člověk z masa a kostí. Měl své vrtochy a chyby. Ovšem, jak stárnul, byl čím dál víc jenom zodpovědnosti za osud konkrétních lidí kolem sebe, ale i celého lidstva. Byl humanista. Angažoval se v protiválečném hnutí. A to prosím, jak za první světové války mezi nimi, tak za druhé světové války a po válce. To bylo jeho celoživotní postoj. No? Byl velkým bojovníkem proti zneužití jaderných zbraní. Ale zase na druhou stranu, po nástupu Hitlera, té děsivé nacistické hrůzovlády, že jo, byl nucen nicméně akceptovat, nebyl pacifista, že je třeba mít armády a zbraně pro boj se zlem. Takže vyvážená jako osoba, ne? Jenom jako tak. Je doloženo, že mnohokrát, by třeba případ té Johany Fantové, že, jo, že mnohokrát pomohl lidem, kteří tak jako on utíkali před nacionálním socialismem. Snažil se naplnit svůj život mezi mlýnskými kameny nacismu a komunismu, které drtily Evropu té doby. Molotov, Ribbentrop. Byl nucen odejít do Ameriky, ale ani tam nenašel úplně jako snadné prostředí. I tam se setkal s určitou nedůvěrou, vyšetřovala ho FBI pro nelojalitu a tak dále. A já bych to shrnul takto. Nikdy se přímo politicky neangažoval, ale jeho hlas bylo vždycky slyšet. Do posledního dne si zachoval svou osobní vnitřní integritu a ryzí humanitu. Takhle bych si s dovolením zkusil sformulovat ten Einsteinův odkaz a to, co si na něm můžeme vážit a jakým způsobem ho můžeme hodnotit. Tak to je příspěvek to v tom fóru a tím bych ukončil tuto svoji pasáž a přesunu se teda k té druhé části a to budou reinkarnace, filmové reinkarnace Alberta Einsteina o půl století a o století později. Ale já bych možná na chviličku teď stopl šérování, protože teď je možná vhodný okamžik udělat pauzu, pustit teda vás zase třeba případně ke slovu a podívat se, jestli nemáte nějaký komentář, doplněk anebo dotaz k tomu, co jsem tady prezentoval, než se pustím do té druhé avizované části a to je filmové podoby Alberta Einsteina v souvislosti s Prahou. Máme, já se zorientuji v čase, za sebou asi kolik, teda začali jsme 5:15, tak bude to trochu dneska delší, než asi očekávaný čas 90 minut, ale omlouvám se za to, já bych to rád pojal uceleně, takže prosím, kdo už pak nebude moci dále být na příjmu, tak se odpojujte a budete-li chtít, tak třeba k tomu záznamu, který možná zveřejníme, se vraťte. Ale nyní bych tedy pohodně až teď ukončil tu vlastní část, která se týkala skutečného Alberta Einsteina ve skutečné Praze před 110 lety a potom budu pokračovat tou už druhou, spíš jako fakultativnější částí. Ale nyní bych vám dal rád prostor k vašim dotazům, komentářům.
Přiznávám, že Jestli tady... zapnout mikrofon a přímo začít mluvit. V chatu tady žádný dotaz není, byl tady pouze komentář o Jarovi Cimrmanovi, lehký, v rámci fotky. Já si ho přečtu, co tam pak je. Na židli Ernesta Soloy původně seděl Jan Cimrman. Přesně tak to vypadá. Výborný, ten správný komentář. Jinak tady žádná otázka nepřistála, takže kdokoliv můžete vstoupit do diskuze. Ano, teď máme. Dobře, tak já budu pokračovat tou druhou částí filmovými reinkarnacemi. A prosím, toto už je fakultativní, volná část, prostě taková jako pro potěchu nebo pro zábavu. Řekl bych, nyní jsem skončil to podstatné, které jsem se snažil, abych byl historicky autentický a vyvážený. A nyní to budou spíš takové mé osobní poznámky na téma osobního setkání s filmovou reinkarnací Alberta Einsteina. Tak dobře, tak já znova začnu shareovat tu obrazovku. Takže jak už jsem avizoval, Albert Einstein se naposledy v Praze ve svém skutečném životě objevil na počátku ledna roku 1921, to znamená přesně před 100 lety a pár měsíci. Ale ku podivu Alberta Einsteina tady občas můžeme potkávat i po 50 a 100 letech. Tak když se podíváme, tak těch 1920 plus 50 je rok 1970 a opravdu vidíte, že vlastně po půl století se Albert Einstein přesně v roce 1969 v Praze opět objevil, a toto v této podobě. Tak to ještě není ta jeho podoba, tady není Albert Einstein, že jo? Ale je to, jak asi všichni víte, v té potrhlé bláznivé sci-fi komedii, která se jmenuje Zabil jsem Einsteina, pánové, že jo? A ta je právě z roku 1969, režie Oldřich Lipský a scénář napsal spolu s Macourkem a Nesvadbou. A tady vidíte ten filmový plakát, který to tenkrát jako uváděl, tak tady vidíme Janu Brejchovou a Jiřího Sováka jako další významné herce v té potrhlé komedii. Ten děj se odehrává mimochodem ve Spojených státech, někdy tak po roce 2000, tak zhruba tak v dnešní době, jo? Ale samozřejmě je tam cestování v čase a oni tam cestují zpátky právě do Prahy roku 1911. A samozřejmě se tam řeší taková komediálním způsobem ta věc, do jaké míry by předčasná smrt, vražda Alberta Einsteina ovlivnila vývoj lidstva. No tak to je samozřejmě taková principiální otázka a tam myslím, že byla docela pěkným, vtipným způsobem stvárněna tady v této úplně bláznivý sci-fi komedii. A Alberta Einsteina tam znázorně sehrál velice podle mého soudu vynikajícím způsobem Petr Čepek. Tak tady ho vidíme, Petra Čepka, podívejte se, že tady opravdu on vypadá jako na těch dobových snímcích Albert Einstein z roku 1911, takže tady odvedli teda dost pěknou práci ty maskéři. Jo. Čepek se na to poměrně jako hodil. Jo, podobnej. Je velmi podobný, jako já myslím, že to je velmi zdařilá reprezentace. Ale kdybych měl celou tu potrhlou komedii shrnout do čtyř slov, tak bych řekl, že to je prostě o, že tam je Einstein, housle, ženy a fyzika. A to tady na tom jednom frameu, který jsem udělal z toho filmu, opravdu je, že jo? Tak je tady Čepek, který teda hraje na housle, krásně mu sekunduje krásná Jana Brejchová, ale je tady taky ta fyzika. Tady je nějaká tabule za nima a na ní jsou nějaké vzorečky. A já vám teď řeknu, jaký vzorečky tam jsou. Tak podívejte se na to, tady jsou ty záběry, že jo? To je skoro na konci, to je hodina 23 minut po začátku toho filmu, jo? Tak já to ukazuju, protože tady je trošku vidět víc ta tabule, že jo? Tady je nějaký trojúhelník a tady je nějaký alfa se rovná integrační znamínko kosinus theta. Tady vidíme, že jo, alfa je něco 1/, tady znamínko, dokonce jsou integrační meze a tak. No, pokud jste byli pozorní, tak by vám to mohlo něco připomenout. No tohle to by vám to mohlo připomenout. To je přesně vzorce z poslední stránky toho Einsteinova prvního článku z Prahy o vlivu gravitace na šíření světla. A tady vidíte Praha, červen, rok 1911. Takže je to neuvěřitelný, ale ten, kdo to v roce 1969 dělal, ty kulisy, nebo ten odborný poradce, ale já nevím, kdo to byl, tak odvedl tak poctivou práci, že pravděpodobně nalistoval Einsteinovu vědeckou práci, a to tu velmi významnou z Prahy, z té doby. A obsal tam, obkreslil tam tady ty vzorce. Takže tenhle ten vzoreček, co tady vidíte, to je on. Tady je alfa je 1/ rychlost světla na druhou, integrál od theta je minus pi půl do plus pi půl a tady pak zatím je dál schovaný, tady opravdu kosinus theta a tak dále. Jenom si všimněte, že možná to nebyl úplný profesionál, protože místo, aby tady napsal velký delta, tak si myslel, že to je Ačko, takže tady to spíš vypadá jako velký Ačko, tak tomu jistě promineme, ale
chci říct, že tenkrát v roce 69 na Barandově někdo odvedl tak vynikající práci autentickou, že tam dal ty správný vzorce. Prostě i v tomhletom záběru, kde tam o tu fyziku vlastně vůbec jako nejde, že jo? Tam jde hlavně o ten vztah mezi Einsteinem a tou Brejchovou, že? Tak tam je správná fyzika na té tabuli. Tak to je takový potěšující pro matfizáka, že i v tomhletom filmu tam je opravdu vzoreček z toho správného článku. Tak to je moc pěkný. Takže tohle to je povídání o Einsteinovi, o houslích, o ženách a fyzice. No a neuvěřitelnou shodou náhod se tato konstelace opět objevila tady v Praze nedávno před 5 lety, to znamená po dalších 50 letech. Takže tady máme jinou verzi, nyní už teda v high definition staršího Alberta Einsteina, který tady drží housle, na které pak jako hraje. V tom celém příběhu hrajou velkou roli ženy. Jeho první žena Mileva Maríšová, jeho další žena Elza, a spousta jeho sekretářek, tak třeba Betty Neumannová a tak dále. Takže ženy a v tomto seriálu vystupují také a samozřejmě je tam taky fyzika. A je tam poměrně hodně fyziky. O tom všem já chci povídat a asi už tušíte, o čem mířím, už to bylo i avizováno. Mluvíme o televizním seriálu z produkce National Geographic, který se natáčel před 5 lety celý tady v Praze. Takže to je další reinkarnace filmová a nyní teda poměrně velkolepá v high definition. Einstein opět v Praze v roce 2016, nedávno před 5 lety, a 2017. Ty filmaři tady strávili skoro 3/4 roku a odvedli opravdu vynikající práci. Takže tady vám ukazuju jenom některé jako skutečné obrázky, které teda jsou, že copyright National Geographic a fotografem Dušan Martinček. Tak takhle tady zachytil v autentických kulisách, no, ve velice kvalitních kulisách autentického berlínského bytu Alberta Einsteina někdy v 30. letech, jak Einstein hraje na housle. Tady vidíme mladší inkarnaci téhož, protože jeden herec by nemohl hrát Einsteina od dětských let studií až po Princeton roku 1955. Takže tam to hráli dva herci, tak tady je mladší verze Alberta Einsteina. Ale prosím, všimněte si těch profesionálně barandovskými herci, teda herci barandovskými tvůrci udělaný rekvizity, včetně rukopisů, že jo, tady jako v zápisníku Alberta Einsteina. Takže velmi precizní práce scenografického oddělení, takže ještě jednou herci, starý Einstein a mladý Einstein. No a hovoříme tedy o televizním seriálu, není to film, ale je to televizní seriál s názvem Genius od produkovaných společností National Geographic. Celkem to bylo 10 epizod v délce 50 minut, v podstatě 10x hodina. A tady máme teda chapter 1, takže to je první díl, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a poslední díl, 10. je tady. Všimněte si třeba tady je na té pátém, je ta pátá kapitola, pátá epizoda a tady je Albert Einstein před nějakou fyzikální tabulí. Tak já vám za chvíličku ukážu, co na té tabuli je a proč a že to tam je taky dobře. Tak o tom budu povídat. Takže jenom vám chci jako připomenout, že ten seriál Genius, který někteří z vás možná viděli a pokud ne, tak se na něj podívejte, protože běžel 2x už i v České televizi, nejdřív to běželo na National Geographicu, placeném kanálu, ale už byl také 2x reprizován na ČT2 a ČT Art, takže myslím, že je k dispozici ve veřejném prostoru, tak když tak pokud o tom nevíte, podívejte se na to. Stojí to opravdu za to, myslím, že to je velmi kvalitní dílo. 10 hodinových záznamů o životě a díle Alberta Einsteina. Ta sezóna roku 2017, kdy oni to natočili a pouštěli, tak to běželo paralelně na celém světě ve 171 zemích světa v překladu do 45 jazyků. Takže to je opravdu poměrně významné dílo, které běželo po celém světě. Takže o tom to tady teď budu hovořit. Tak máme tady teda génia, tak zase vidíte teda autentický snímek nějaký před knihovnou. Tak kdo byli herci? Tak možná jste už rozpoznali, anebo teda víte, že toho starého Einsteina hrál oscarový herec vynikající Geoffrey Rush. Takže Geoffrey Rush je starý Einstein a mladého Einsteina, tu mladou verzi, kterou jsme viděli tady, toho hrál nadějný mladý herec Johnny Flynn. A já jsem mohl zblízka vidět, jak pečlivě se na to ten Johnny Flynn jako připravoval a jak soustředěně pracoval. Takže opravdu to je absolutorium. Myslím, že oba dva odvedli vynikající práci. U Geoffreyho Rushe to asi moc nepřekvapí, to je světový herec, ale i tenhle ten do té doby neúplně známý Johnny Flynn opravdu tu roli zvládal úplně bravurně.
Tady je vidíme. Tady máme teda Johnnyho Flynna jakožto mladého Einsteina a tady Geoffreyho Rushe jako starého Einsteina a tady je to prostídáno se snímky skutečného Einsteina tak zhruba z té doby. Tak tady ta podoba si myslím, že je poměrně jako značná. Tady si myslím, že ta chyba je v tom, že tohle to není úplně šťastně zvolený obrázek Einsteina. Našli by se jiné snímky Alberta Einsteina, které by byly blíž tomu Rushovi. Jo? Takže jenom tak, že samozřejmě nejsou to titíž lidé, nemůžou vypadat úplně stejně, ale řekl bych ten styl, rozhodně třeba kostýmy, že jo, a nalíčení a vlasy a podobně. Geoffrey Rush si kvůli tomu fakt nechal nalíst dlouhý vlasy, jo. Takže když během toho natáčení vím, že odjížděl do Berlína přebírat prestižní cenu za celoživotní práci, tak tam na těch snímkách z toho Berlinále má prostě dlouhý vlasy jako Einstein, jo. Takže opravdu takovýhle, jako až takovýhle tam ušli. Teď celý to produkovali zase Oscaroví tvůrci, producenti byli Brian Grazer, tady ho vidíme, a tady je režisér Ron Howard, který se také ujal režie toho prvního pilotního dílu, prvního z těch deseti. Takže tady máme Grazera a Howarda. A celý ten scénář byl vytvořen podle právě té knihy Waltera Isaacsona, to znamená téhle té knihy, kterou máme v češtině, že jo, před 10 lety byla vydána. Takže tohle inspirovalo ty tvůrce, kteří se pak obrátili na National Geographic, aby se natočil ten 10-dílný seriál. Takže Walter Isaacson sehrál významnou roli jako inspirace pro tento seriál. A scénář pak napsali Kenneth Biller, který pak byl taky režisérem Noah Pink a další. Nikoliv já jsem, prosím, v úvodu bylo říkáno, že jsem se podílel na scénáři. Ne, prosím, to rozhodně ne. Jako já jsem korigoval některé nepřesnosti toho scénáře, ale scénář vznikal v Americe, samozřejmě ve společnosti National Geographic nebo pro ní, a sem do Prahy a na Barrandov už ty scénáře přicházely v hotové podobě a my spíš jsme jako odborní poradci komentovali, když tam byly nějaké nepřesnosti a snažili jsme se v těch vizualizacích na těch tabulích to udělat autenticky a vylepšit. Takže já jsem se nepodílel na scénáři, spíš jsem tu a tam, když jsem si všiml nějaké nepřesnosti, tak jsem komentoval a některé mé návrhy byly akceptovány a některé nikoliv. Tak tolik teda producenti, námět a scénář. Tento obrázek mě fascinuje, prosím. To je vynikající vizuál. Toto je na Synovážném náměstí v Praze a imituje to Berlín 20. let. A já si myslím, že to je naprosto fantastický. Podívejte se tady, ty dámy ze zadu, jak jsou oblečeny, že jo, jaké mají boty, tady jde, jak je to dynamicky vyfocený tenhle ten snímek. Jako tohle je opravdu profesionální. To jsou fakt profíci, co tohle to dají dohromady. Scénografové, že jo, rekvizitáři, ty manažeři lokací a podobně. Všechny lokace, všechno se točilo tady v Praze a v Čechách. Ani jedna věc nebyla mimo republiku. Něco bylo samozřejmě ateliér a něco byly pak jako digitální jako modifikace, postprodukci. Ale žádná ze scén se netočila jinde než v Čechách, v Praze, na barandovských ateliérech a v různých lokacích. Tak to je důležitý. Celé natočeno v Čechách mezi zářím roku 16 a poslední jako záběry se dělaly na Barrandově v únoru roku 17. Takže během v podstatě necelého půl roku vzniklo celé tohleto dílo, znovu říkám, 10x 50 minut a každá scéna, která se třeba točila, já nevím, 2-3 hodiny a těch scén je tam, já nevím, asi 1000, no, možná víc, tak to se všechno stihlo jako udělat tady za půl roku a já obdivuju tu filmařskou práci. Ten štáb tvořili stovky lidí, tak řekněme mezi 300 až 400 lidmi. Když se vezme kompletní ten štáb, tak to bylo několik set lidí a z toho 95% byli tady Češi, to znamená čeští filmaři. Jenom 5% toho štábu byli lidi, jako že, ty hlavní kameramani a samozřejmě režiséři a některý hlavní maskérky a tak dále a tak dále. A samozřejmě herci, většina herců byli jako že, mezinárodní herci, ale taky třeba Klára Isová tam hrála Marii Curie Sklodovskou a další trošku v epizodnějších rolích. Takže většina herců byli jako že, mezinárodní herci, ale byli tam i čeští herci, ale absolutní většinu štábu tvořili čeští filmaři, takže z tohohle hlediska já to cítím, že to je v podstatě český seriál, český film, protože vzniká kompletně tady v tomto našem prostředí, té Einsteinovské Prahy, což je teda opravdu pozoruhodný, protože ty filmaři z toho Hollywoodu, že z Netgeo si mohli zvolit jakékoliv místo na země koule a tam to natočit. Levný ateliéry, ale oni zvolili Prahu, produkční společnost Talking Features, Barrandova. A takže to je schoda náhod, ale úžasná schoda náhod. Po 100 letech se Einstein vrátil do Prahy prostě. A to je nečekaná záležitost. Jo? Mimochodem celý ten seriál, když se přepočte na koruny,
tak stál by asi jak miliardu korun. Jo, tak... No, když jsou peníze, tak jde všecko. No, ale prosím, tak miliarda korun to je na film docela málo. Jo. Chci říct, že jako to byl poměrně hodně dotovaný jako seriál, jo, a film, ale přesto ty velký hollywoodský velkofilmy, to je přeci ještě jiný řád. Jo. Ale miliarda korun, to je docela dost peněz, no a já chci říct, že velká část toho zůstala tady jako v Čechách pro, že jo, ty účastníky a do těch nájmů a podobně, jo. Tak to je jenom prostě, že já to pokládám za v podstatě české dílo do značné míry, vzniklo v českém prostředí s řadou českých filmařů. Tak to je prosím na pozadí tady tohohle krásného obrázku, který demonstruje Berlín. Tak tady třeba vidíme záběr, že fyzika hraje hlavní roli. Když tady vidíme mladého Alberta a Milevu tady v posteli, tak oni si tam čtou análem der Physik. No ale všimněte si, že na Baranově někdo musel udělat autentickou kopii tehdejšího časopisu, jako hlavního světového časopisu pro fyziku, tak někdo musel vyrobit tuto rekvizitu, že jo. Tak v tom vidím tu preciznost té práce a to. A ta fyzika by tam měla být pokud možno dobře, protože po těch prvních setkáních třeba s Ronem Havardem a dalším jsme dostali jakožto poradci jasnou instrukci, že to má být co nejautentičtější, že tam mají být dobové vzorce a že ten Einstein tam musí psát německy a ne anglicky, aby tomu rozuměl jako dneska kdekdo, ale musí to být co nejautentičtější. A já teda si vážím toho, že někdo pojal ten úmysl natočit to Einsteinovi. To vlastně tady nikdy nebylo, takhle rozsáhlý seriál, který, myslím, jako celek působí velmi dobře a je profesionální a přitom dbát pokud možno na co největší autenticitu. Na druhou stranu musím rovnou říct, že to není úplně věrné, že tam jsou některé umělecké licence, někdy to vůbec nevadí, někdy to je závažnější odchylka od reálného života Einsteinova, ale jako celek, to je, myslím, se to drží velice přesně té předlohy Waltera Isaacsona a že všechny podstatné události a osoby, které jako hrají roli v Einsteinově životě, tam skutečně jsou a jsou vykresleny dost věrně. Tak to je jenom, že i si s tými výhradami jako celek to na mě působí i po letech velice dobře. Takže, jak už jsem říkal, bylo potřeba tu fyziku tam autenticky vizualizovat, aby na těch tabulích i po letech tam někdo rozpoznal ty správné vzorce, tak jako já jsem tam rozpoznal ten vzoreček z toho Einsteinova správného článku Zabil jsem Einsteina, pánové. Takže to je takový odkaz a vidíte, že často člověk odvedl spoustu práce a ono to v tom filmu vůbec jako není vidět. Tak tohle to je ta úvodní scéna, kdy se poprvé Albert Einstein objeví se svojí sekretářkou v docela choulostivé scéně a tam je nějaká tabule, tam jsou nějaký vzorce a když se tam jako, to se tam mihne na sekundu. A, ale přesto, když to zastavíte a vysumujete, tak tam najdete jako správný vzorce, jako matematicky správný vzorce. Jsou tam tyhle ty vzorce, jo? To vám hned ukážu, co tam na tom je. A to je to, jak jsme se k tomu dostali my. Myslím si, že to je obrovské štěstí a dneska jsem za to fakt vděčný, že shodou krásných náhod se ty filmaři a barandovští tvůrci obrátili na nás, matfizáky, aby jsme jim pomohli právě s tou autenticitou fyziky tom seriálu, s těmi vzorci a terminologií a občas i třeba říct hercům, co je tam ta důležitá část toho vzorce a podobně. Takže kromě mě teda se na tom seriálu jakožto poradci odborní podílel také kolega docent Daniš a to pokud šlo ty experimentální objevy a kolega profesor Cejnár pokud šlo o kvantovou fyziku a jadernou fyziku. Takže to odpovídá našim kompetencím. Kolega Daniš je odborník na pevné látky a historii rentgenovských analýz a podobně. Já jsem profesor teorické fyziky a zabývám se gravitací a Einsteinovou teorií speciálně a obecnou a profesor Cejnar je profesor jaderné fyziky. Takže tady jsme ty kompetence snad jako mohli uplatnit a mohli jsme teda vědět, do jakých originálních článků a časopisů z té doby sáhnout a převzít tam ty vzorce. Takže byli jsme odborní poradci tři a využili jsme své kompetence. Takže občas člověku přijde, když člověk vidí ten seriál, že odvedl spoustu práce a vlastně trochu k ničemu, protože tady je tak trošku jedno, co na té tabuli je vidět. No ale museli jsme si dávat bacha, protože ono to v tom filmu sice moc vidět není, ale mohlo to hrát roli někde jinde, třeba v propagaci toho filmu. Takže třeba tohle ten tabuli s těma Eulerovskýma, Laplacovskýma, Poissonovskýma integrálama a jejich klonama, kterou jsem tenkrát vymyslel pro tuhle tu tabuli a v tom filmu to moc vidět není, tak ta se pak nakonec objevila na hlavní propagační fotografii celého toho seriálu. Hned tady na pozadí toho Geoffreyho Rushe. Takže i tohle to mě vlastně docela těší, že jsme se snažili to udělat autenticky i tam, kde se třeba zdálo, že to není tak podstatný, tak
Nakonec se to tomu Ronu Havardovi a těm dalším lidem z PR oddělení zdály ty vzorce natolik zajímavý, že třeba použili k tomu, aby je využili třeba v tomhletom propagačním letáku a plakátu, že tady vidíte, je to ksí na šestou, e na minus h, ksí na druhou, no tak to je přesně to, co je převzato tadyhle z té části té tabule, což je někde tadyhle. Jo? Takže to je jenom povídání, že ty tabule ve filmu třeba občas nejsou moc vidět, ale sehrály svou roli v propagaci, jo? A nebo třeba pomáhali ten seriál propagovat na těch webovských stránkách. Tak třeba tohle je print screen National Geographic z 8. května roku 2015, 17. když běžely ta premiéra, ta celosvětová. A podívejte se, že tadyhle je povídání, co znamená genius, tak to odpovídá ten Johnny Flynn a tady Geoffrey Rush odpovídá behind the scenes, ale všimněte si, že za nima jsou tady nějaký vzorečky, že jo, tak a bylo by fakt trapný, kdyby tam byly špatný vzorce, protože to by naši kolegové na světě poznali, že tam jsou nějaký divnosti a v tu ráno by ten seriál působil velmi neautenticky, jo, takže třeba pokud je o tuhletu tabuli, tak ten tu navrhoval kolega Cejnara, je to tahleta tabule, tak tady vidíte ty vzorce. A ty on, pokud chcete vědět přesně, přebíral z posledního článku Roberta Oppenheimera, otce americké atomové bomby, jak se říká, a to je jeho článek o fotosyntéze. Fotosyntéze z roku 1950. Takže vzal ten původní článek a vybral z toho ty vzorce a udělal z toho takovouhle, jako, takovouhle tabuli a ta pak teda vystupuje jako za pozadí behind the scenes za Geoffrey Rushem. A tuhle tu tabuli tu jsem navrhoval já a je to školní tabule Alberta Einsteina na gymnáziu, tak to vám ukážu za chvíličku ty detaily. Takže občas tam jsou potlačení, ale občas hrají docela významnou roli a pomáhali ten seriál taky propagovat. Takže teď, co byla vlastně tam moje role odborného poradce? Tak nebylo to jenom ty tabule. Já nejdřív jsem teda dostával ty scénáře, to už bylo od srpna roku 2016, takže postupně já jsem dostal na stůl úplně všechny scénáře, všech 10 dílů, který tady mám, ale nemůžu je nikomu ukázat, jsou copyrightovaný 20th Century Fox, ale je to trochu škoda, protože je pěkný do těch scénářů nahlíže. Takže já jsem se díval do těch scénářů a když se mi to fyzikálně někde nezdálo, tak jsem podobně jako můj kolega poradce v Kalifornii komentoval, že ten scénárista to tam nemá úplně dobře a tak občas se to trošku jako vylepšilo. Myslím, že tam třeba nesouhlasil počet planet, taková drobnůstka, že jo, v roce 1920 tam bylo napsáno, že je 9 planet a přitom Pluto bylo objeveno až v 30. letech, jo, a takový nějaký věci. Daleko horší bylo v roce 1915 dokončování obecné relativity, tak tam byly úplný hámotiny, jo. Já nevím, Bernoulliův derivát, jo, prostě to vůbec neexistuje, takže tam ta scénáristka napsala úplný nesmysly a nám dala docela dost práce mě a kolegovi v Kalifornii je přesvědčit, aby to tam nějak jako aspoň trochu odpovídalo té správné terminologii. Takže prosím, dělal jsem nějaké korekce scénáře, vytvářel jsem, a to můžu říct, všechny Einsteinovy fyzikální tabule. Všechno, co souvisí s Einsteinem na těch tabulích, tak to je z mé dílny. Taky jsem vytvářel nějaké školní tabule, ať už středoškolské nebo univerzitní, ukážu za chvíličku, který. To jsou ty tabule, které souvisejí s jinými fyziky než Einsteinem. Weber, Lennard, Minkowski, Grossman a další. A ty tabule, který se týká ovšem jaderné fyziky a kvantový, jak jsem avizoval, to je pak v tom 7., 8. a 9. díle, to je pro Heisenberga, Bohra, ty právě dělal kolega Cejnar. Jo? Takže tyhle ty kvantový a jaderní tabule, to právě dělal kolega Cejnar. Byl jsem také přítomen na place při tom natáčení a radil jsem teda, jako co třeba, nebo pardon, spíš jsem hlídal, nemusel jsem moc radit, ale hlídal, kdyby tam byly nějaké nepřesnosti a musel jsem operativně rozhodovat třeba, které kusy těch tabulí tam budou napsány, které budou smazány, aby to působilo jako autenticky a podobně. Měl jsem možnost opravdu být přímo na place, být mezi těmi herci a dokonce jsem byl přímo v těch místnostech, kde seděl režisér a hlavní kameraman a na těch hlavních monitorech oni sledovali každé natáčení těmi různými kamerami a já jsem mohl stát jim za zády a vidět přímo teda, jestli tam je nějaká odchylka nebo ne. Měl jsem sluchátka, takže jsem slyšel na dálku z vedlejší místnosti ty herce. Tak to je jenom, jak to vypadalo na tom place. A byl jsem u toho až do konce, protože když se dělal pak český překlad pro dubbing, jo, tak jsem dělal i korektury české terminologie v květnu 1917. Takže pro mě to bylo 3/4 roku intenzivního života tohoto typu. A tady jsem se pokusil shrnout, nebudu to rozebírat, jenom tak přehledně, tady jsou ty jednotlivé epizody 1, 2, 3, 4 až 10. A tady je přehled scén, pro které jsem vymýšlel nějaké tabule.
Takže tady jsou scéna 105, 107, 109, tak to zelení jsou čísla scén, že jo? Tady je třeba 16. scéna v 5. epizodě, nebo tady 46. scéna z 10. epizodě. A v těch některých epizodách byla třeba 4 tabule. Nebo 2, 2, 2, 2, 2, 1. Dohromady 15 tabulí pro první epizodu jsem udělal. 17, to byly školní tabule v té druhé epizodě. Pak to trošku kleslo, tam byl ten experiment, tam nastoupil kolega Daniš a tady pak ke konci jsou další tabule, který dělal kolega Cejnar. Takže když se to sečte dohromady, tak já jsem vytvořil 67 návrhů tabulí, 67 tabulí a kolegové dalších zhruba 30. Takže dohromady jsme vytvořili 100 návrhů tabulí pro těch 10 epizod. Tak to je jenom zhruba tak objem té práce a ve všech případech jsme čerpali z původních článků dobových a pokud to šlo, tak z Einsteinových rukopisů, protože v Hebrew University jsou naskanovaný Einsteinovy vlastnoruční rukopisy, takže tam, kde jsem mohl, tak jsem přímo se díval do toho Einsteinových rukopisů a přebíral jsem dokonce i třeba kaligraficky, tomu se pak ten kaligraf přizpůsoboval, tu formu na ty tabule. Ty vlastní tabule pak psal profesionální kaligraf Ladislav Kouba. Takže podle těch návrhů, autentických zdrojů, to pak na ty tabule předepisoval Ladislav Kouba. Já vám ho za chvíličku ukážu, jak vypadal, jak kreslí, píše jednu z těch tabulí. Tak to je jenom objem té práce a ten postup. A teď v té další části vám budu ukazovat ilustrativní příklady až do konce. Ale já bych udělal ještě jednu věc, mě se tady pomalu smívá, takže za chvilku bych vypadal, jako že mluvím nějak ze záhrobí. Tak já s dovolením zatáhnu záclony a rozsvítím a dávám vám pauzu, abyste si chvilku odpočinuli a třeba si došli napít a tak dále. Takže já na chvíličku stopnu šérování. Poprosím možná kolegyni Šolcovou, aby možná udělala pause recording, abychom to zbytečně neměli v tom záznamu. Takže budeme pokračovat, já znova našeruju tedy to obrazovku. A nyní bych zkusil v poměrně rychlém svižném tempu, protože nemůžu tady ukazovat desítky různých scén. Vybral jsem ty nejzajímavější ilustrativní příklady, na co, jaká fyzika třeba byla stvárněna v tom seriálu Genius v těch různých epizodách. Tak hned úplně na samém začátku, to je první scéna, kdy se objeví Albert Einstein spolu se sekretářkou Betty Neumannovou, docela chovlostivé scéně zrovna. Tak tady vidíte, ta scéna se odehrává v červnu roku 1920 v Berlíně na Pruské akademii a hned vidíte, že z velkého detailu tady je Geoffrey Rush alias Albert Einstein před tabulí a na ní jsou opravdu z detailu vidět nějaké vzorce a bylo by opravdu hloupé, kdyby tam byly nějaké divnosti nebo chyby, to by naši kolegové ve světě okamžitě identifikovali. Dokonce vidíte, že ten Geoffrey Rush to tam opravdu přímo píše křídou ty vzorce, že? Takže to je docela choulostivá zrovna tabule, jako vymyslet ji správně a tak. Takže ta tabule vypadala takhle po tom natáčení, takže tady jsou nějaké vzorečky zarámečkované a tak dále. A pokud vás zajímá, co to je, tak to není relativita, protože Albert Einstein publikoval i spoustu jiné fyziky. Tak tohle zrovna jeho článek z té doby o anizotropních tlacích plynech s tepelným tokem. A význam těch symbolů je tady vysvětlen. Tak to jsem zvolil schválně, aby tam nebyla relativita, aby tam byl tenhle ten vzoreček. Tak tady třeba vidíte tu moji předlohu té tabule. Tak tady jsou mojí rukou napsané ty symboly těch vzorců, které na té tabuli mají být a ten kolega Kouba to takhle krásně přepsal úplně profesionálním způsobem, on se naučil psát jako Einstein, takže vidíte, že podle té mé předlohy on to udělal tak, aby to vypadalo hodně autenticky. Odkud jsem vzal tyhle ty vzorce? No, z Einsteinova rukopisu. V shodou okolností v Hebrew University skutečně existuje rukopis tohohle článku Jibr anizotrope a tak dále a je to opravdu článek z té doby, ze září roku 1922, takže jsem si vyfabuloval, že v té době třeba mohl mít na tabuli vzorce z toho článku. No ale podívejte si, že jsem přesně přebíral ty vzorce, co tam jsou. Tady je nějaký P míní, je P delta míní, tady je nějaký F je C na E na minus H, no tak to jsou přesně tyhle ty klíčové vzorce, co tu jsou. Ale abych věděl, který ty vzorce jsou klíčový, tak jsem si ještě taky občas takhle přepočítal, abych věděl, odkud je nějaký mezivýsledek a tak dále. Takže tolik teda k tvorbě té, třeba té úvodní tabule. Jo? No, trvalo mi to tak 1, 2, 3 dny, než jsem to dal dohromady třeba. Jo? Tak hned potom on odejde z té své pracovny, kde teda je tahle ta tabule a jde do velké posluchárny a tam přednáší. A přednáší ve stejný den, zase na Pruské akademii, o relativitě. No a všimněte si, že zase tam je detailní záběr, že tam Geoffrey Rush píše nějaký vzorce obecné relativity a tady speciální relativity. Takže zase je důležité, aby tam byly správný vzorce. Ale ty jsem dneska už ukazoval, to jsou přesně ty z listopadu roku 1915 a tohle to je ten
Riemannův tenzor je nula a tady jsou ty Einsteinovy rovnice. Takže tady jsem samozřejmě se díval do těch originálů. Tady to jsou teda ty návrhy těch dvou tabulí, které tady jsou, že to je ta pravá tabule, tady je ta levá a tady je to, z čeho jsem čerpal. Dohledal jsem si v archívu, že existuje tento Einsteinův rukopis z roku 1921, to má být v Berlíně 22, tak to časově zhruba odpovídá, no a Einstein takhle vlastnoručně sepsal přehled obecné relativity, tady má tenhle krásný vzoreček v této notaci, tady má takovýhle obrázek u Riemannova tenzoru, tady má zarámečkovanou metriku. No tak jsem věděl hned, to bylo snadné, to tam prostě přepsal, tak to je ten zarámečkovaný Einsteinovy rovnice, tady je ta metrika, tady jsem použil ten obrázek a tak dále. Tak tady zrovna, když prostě byly ty rukopisy k dispozici, tak to nebyla zase tak těžká práce a dalo se to udělat opravdu, myslím, poměrně věrně autenticky. Pak, jak jsem říkal, je tam také řada scén ze školy, ať už ze střední školy na Luitpoldově gymnáziu v Mnichově v roce 1894, v Arau, ve Švýcarsku a potom samozřejmě na tom ETH, na té Curijské polytechnice. Tak tam bylo potřeba vyrobit spoustu tabulí. Tak třeba tadyhle je jedna tabule z takové scény, kde Einstein bleskově vyřeší nějakou diferenciální rovnici a zesměšní přitom pedagoga. Jo? Tam je taková retrospektiva, on se v podstatě tady Geoffrey Rush tady napíše vzoreček pro dilataci času a zeptá se what is time? Co je to čas? A teď se najednou propadne zpátky o 25-30 let zpátky a ocitne se v té střední škole v Luitpoldově gymnáziu a tam je tato scéna. Tak to je jenom, jako, jak je to tam režijně v té první epizodě uděláno. Takže tady skutečně vidíte nějaké vzorečky. No tak jaké to jsou vzorečky? Tak pokud to vás zajímá, která diferenciální rovnice se tam řeší, tak je to tato. Je to homogenní diferenciální rovnice prvního řádu. Derivace funkce je tohleto lomeno tohleto, no a její řešení je implicitně x kvadrát plus y kvadrát minus cx na třetí nula. To si můžete ověřit, pokud jste z matfizu, dosadíte a uvidíte, to je pravda. A teď ale tam bylo potřeba vymyslet tabuli, že to Albert Einstein je takhle vyvolán, vytasený prostě učitelem, doběhne tam a takhle na dvou řádkách tuhletu šílenou rovnici vyřeší. Tak to jsem si opravdu musel chvilku přemýšlet, že jsem si tu rovnici sám spočítal a přemýšlel jsem, co jsou ty hlavní mezikroky, které geniální Einstein mohl udělat. A přišel jsem na to, že když člověk ví, že udělá substituci y lomeno x, tak tohle se dá přepsat při troště vůle do tohohle a z toho už je hned vidět tohleto. Tak geniálně, až tam by to možná viděl, tak proto jsem to navrhl tímhletím způsobem. Ale potřeboval jsem zase zajistit autenticitu dobové notace. Tak jsem šel do článku učebnic matematiky v německém prostředí v roce 1894. A naštěstí takovýhle učebnice máme v naší knihovně matfizu, která se věnuje dějinám přírodních věd, tak jsem nalistoval učebnici z německého prostředí z té doby a zjistil jsem k svému překvapení, že přirozený logaritmus se nepsal jako dneska ln nebo log, ale prostě jenom l. Takže jsem tam napsal schválně l, takže pokud tady vidíte nějaký l a nevíte, co to je, tak je to prostě přirozený logaritmus a tím jsem se pokusil udělat ještě větší autentičnost, možná tady až přebytečnou, téhleté tabule. Takže tady vidíte, že je připraveno i nějaká geometrie, trigonometrie a tady je pak ta diferenciální rovnice, kterou napsal kaligraf a tady je pak řešení té rovnice, co udělá ten Einstein Johnny Flynn. Mimochodem, tohle se natáčelo ve zrušené škole ve Strašnicích u metra Strašnická 12. listopadu roku 2016. A teď jenom ta technologie toho, jak to, že ty herci, který fakt jako tu matiku a fyziku vlastně nikdy pořádně nedělali, rozhodně ne vysokoškolskou, jak to, že tam bravurně píšou ty rovnice a že jsou jako správně, jak to tam dělají. Jo? To já teda opravdu obdivuju od nich. Oni opravdu jsou vynikající herci. A oni to dělali tak, že obkreslovali předepsaný vzorce. Takže na některých těch tabulích ten kaligraf Ladislav Kouba to křídou ty vzorce napsal. A to, co měl psát ten herec, tak tam bylo předepsáno černou fixou. Takže vidíte, že tady je napsáno předepsáno černou fixou všechno, protože to je před natáčením té scény a to se ještě nevědělo, co tam ten herec bude sám psát, jestli všechno, nebo ne. Takže když tam přišel ten štáb, herci, režiséra, kameramani, teprve na místě se rozhodovalo, která část tam už bude předepsaná a kterou bude doplňovat ten herec. Takže v tomhletom případě třeba se ten režisér, to byl Ron Howard, to byla ta první epizoda, rozhodl, že v podstatě všechno bude předepsáno už plně křídou, takže kaligraf tohleto přepsal křídou, ale tohleto, co je tady, tohleto, tou křídou, to doplňoval tady, jak vidíte na tomhle tom obrázku, Johnny Flynn. Takže tenhle ten vzoreček, tam ten Johnny Flynn opravdu píše.
takhle to tam napíše x kvadrát plus minus kvadrát a vidíte, že použili přesně stejné písmo jako ten kaligraf, že ten herec byl schopen napodobit toho kaligrafa, to je fakt obdivuhodný díl. A teď, jak to, že tady není vidět ta černá fixa? No tu pak v postprodukci digitálně odstranili. Takže to je prostě fascinující technologie, jakým způsobem byl docílen ten výsledný efekt. Takže to, co tady bylo předepsáno fixou kaligrafem a obtahoval velice dobře ten herec, tak to se pak postprodukci digitálně ta fixa odstranila a nezbyla tam. Tak to je jenom, jsem chtěl něco říct o té technologii psaní těch tabulí těmi herci. Tak některé snímky s těma tabulema jsou úplně impresiv. Tak tohle to zase je snímek, který pořídil Dušan Martinček. A já myslím, že to je úplně úžasný. To je první setkání mladého Einsteina se svojí první ženou Milevou Maričovou. Je to teda po přednášce z matiky na Polytechnice v Curychu a tady v pozadí rozmazaně jako jsou vidět ty vzorce s těma integrálama, který jsem navrhoval do téhle tabule, do téhle konkrétní tabule přímo z učebnice profesora Závišky. Jako to byly jeho osobní učebnice vyšší analýzy, tak to teď nebudu rozebírat, takže tady jsou nějaký integrály a tenhle ten snímek je velmi působivý, nebo tenhle ten snímek je velmi působivý, že jo? Tohle to je to zosobněné zlo nacista Philipp Lenard, nositel Nobelovy ceny za katodové paprsky, ale tady za ním jsou zase nějaké tabule, to je přednáška v Heidelbergu z roku 1922, tak třeba tady je takovéhle schéma nějaké katodové trubice, no tak když jsem tuhle tu tabuli navrhoval, tak jsem udělal tento návrh tabule a tady vidíte, že je přesně tahle ta katodová trubice jeho, jo, to je ona tady překreslená, tady jsou nějaké tabulky udělané, aby to nebylo jenom vzorečky a písmenka. A tohleto, no to jsem převzal tady z téhleté publikace a to není nic jiného než Lenardova nobelovská přednáška z roku 1906, takže my máme, vidíte, v dějinách, v knihovně Dějin přírodních věd na Matfize, máme i tohleto originální autentickou brožurku Lenardova nobelovská přednáška, no a tu jsem skutečně použil, že jo, k tomu, abych podle těch slov tady německy teda z toho vyrobil návrh té tabule a třeba jsem tam takhle překopíroval návrh té katodové trabuce, no a výsledek potom uměleckého stvárnění je tenhle ten, myslím, velice působivý snímek. Tak to je tohle. Docela pyšnej jsem na tyhle ty dvě tabule, to už jsme v polovině seriálu, v páté epizodě. Albert Einstein má přednášku v Salzburku na setkání společnosti německých přírodovědců a lékařů a je to v září roku 1909. A on tam přednáší o, tak se to jmenovalo, nedávných změnách, jimiž prošel náš pohled na podstatu světla. Takže on tady nemluví moc relativitě, ale spíš o podstatě světla. No tak zase tady vidíte nádherný výraz, jo, herce Johnnyho Flynna alias Mario Alberta Einsteina, který po velmi úspěšné přednášce, tam už všichni aplaudujou, tam sedí v auditoriu Max Planck a samý koryfejové a spousta lidí, tak tam poprvé vlastně veřejně aplaudujou. Ale všimněte si, je to 2 roky před příchodem do Prahy. A skutečně, tato přednáška v Salzburgu v roce 1909 sehrála svoji roli, protože tam se s ním právě setkal profesor Lampa, ten Lampa, který pak předsedá té komisi a pozval ho tady do Prahy. Takže tady se nám trošku uzavírá ta skutečná historie s touhletou salzburskou přednáškou, že tady v tom roce 1909 v Salzburgu se Lampa potkává s Einsteinem a přesvědčí ho vlastně, aby šel do Prahy a získal své první řádné profesorské místo zde v Praze. Takže proto tady o té scéně mluvím trošičku víc. Tam tenkrát přednášel více než 100 učencům a byl tam samozřejmě Planck a on tam hovoří o Planckově vyzařovacím zákoně tak mimochodem, což je tam vidět. Takže zase, tady je vidět třeba detail jedné z těch tabulí, tak tady rozpoznáváme nějaký vzoreček, který jsem převzal z tištěné podoby té Einsteinovy přednášky. Takže tady vidíme nějaký hmotnosti L lomeno C kvadrát. No tak tenkrát energie se nepsala E velký, ale velký L, takže místo L si myslete velký E, no a přenáslete tu C na druhou, no a máte E je MC na druhou, takže ten nejslavnější Einsteinův vzoreček E je MC na druhou je tady, takhle v tom rohu té tabule je fotografován, tady ho vidíte a nad tím jsou nějaké, tohle to je v podstatě na dvou řádcích stručně Einsteinovo odvození, že platí E je MC na druhou, v nějakém slova smyslu, jo, tak to je jenom jako na okraj, na té další, tady vidíte tu předluhu té tabule a tady je předloha té další tabule, kde popisuje záření absolutně černého tělesa při teplotě T. A tady je Planckův vyzařovací zákon, který on tam kvantově interpretuje. Tak to je ta druhá tabule. Tady vidíte, jak podle této mojí předlohy to ten kaligraf Kouba vytvořil úplně fantasticky. Řekl bych, to je fakt nádherně napsaný. No a
to je zrovna pěkně natočená scéna a vznikají z toho takovýhle záběry, že jo, jako to je fakt působivý, bych řekl. Jo. A tady je vidět detailu, že jo, ty vzorce jsou tam jako čitelný, že jo. A tady se to pak zaostřuje, že jo, ten záběr na tvář toho spokojeného Einsteina a ty vzorce jsou tam za ním rozmlžený v pozadí. Tak tohle je umělecky dost působivý, bych řekl. A ten Salzburg v roce 1909 se hrál ještě další roli, protože tam je další scéna, v níž je pěkně reprezentován ten myšlenkový experiment principu ekvivalence s tím padajícím výtahem. Takže tam skutečně najdete Alberta Einsteina v padajícím výtahu, což demonstruje ten klíčový princip ekvivalence. Je to teda v 16. minutě 5. epizody, tady je ten lift boy a tady se vznáší Einstein a ono to všechno vypadá, jako kdyby tam ta gravitace nebyla. No, když to všechno padá se stejným zrychlením, tak on je ve stíží. Ten výtah i on, takže to je dost pěkná ilustrace a to byste zase nevěřili, aby se to pěkně propojilo. Ten výtah, který použili ty filmaři, je z obecního domu. Já jsem o obecním domě mluvil jako jedné z nejkrásnějších, možná posledních významných secesních staveb v Praze z roku 1912, jo, Balšánek, Polívka. A filmaři a ty, co dělali lokace, jo, ty scénografové, se rozhodli, že použijou tenhle ten krásný secesní výtah, aby ilustrovali Einsteina princip ekvivalence v Salzburgu v roce 1909, ale tím se nám to propoje s principem ekvivalence a příchodem do Prahy a s obecním domem. Takže to je jenom další takové propojení. Takže tím jsme se, tohle jsem tady už jednou ukazoval, to je, jak byl Einstein jmenován profesorem v Praze a byl tady zmíněn ten Lampa. A taky jsem už ukazoval tuhletu stránku a tam je to rozhodnutí Františka Josefa. No tak v tom filmu tam je setkání s Františkem Josefem a je tady takhle autenticky udělaný. Tak prosím, tady máme Alberta Einsteina a France Josefa, jak se potkávají na audienci. Tak to je čirá fikce. Oni se nikdy osobně nepotkali, je fiktivní setkání, ale zase musím říct, že to je umělecká licence, která mi úplně nevadí a je velmi působivá. Jo? Takže tady máme Einsteina a France Josefa, nikoliv teda tohohle autentického, no ale vidíte, že zase ty kostyméři a jako ti, co dělali tu vizáž, že to odhadli docela pěkně. Jo? To je fakt France Josef, jak si ho fakt představujem, že byl, tak Einstein s Francem Josefem, který ho jmenoval. Pokud jde o zachycení Prahy v tom seriálu, tak je to tam jenom pár minut a většinou se to jmenuje vztahu mezi hádkám mezi Einsteinem a Milevou, takže není tam moc té fyziky, je tam setkání s Kafkou, který je a tak dále. Tak to je, takže ano, i v tom seriálu, který se celý natáčel v Praze, je tam o Einsteinovi v Praze, tak zhruba v polovině té páté epizody, ale není to tam moc přehnané, není tam třeba viničná, takže v podstatě tu Prahu tam reprezentuje jenom Karlův most do značné míry, takže, ale zase bych řekl velmi působivě. Takže tady máme Einsteina s Milevou v noční Praze, jdou přes Karlův most ze salonu Berty Fantové, kde se zrovna Einstein setkal s Francem Kafkou. Tak. Ale pak je tam taky denní záběr na Karlově mostě, taky řekl bych velmi působivý a myslím, že jakýkoliv divák všude po světě, a znova říkám, bylo to skoro 150 zemí světa, myslím, že hned pozná, že je v Praze, tak řekl bych, tohle je asi v pořádku. A tady shodou okolností je právě setkání, procházka Alberta Einsteina s Michaelem Bessem. Já jsem tady citoval, že on mu píše už v prvním týdnu Michaele Bessovi, že Praha je krásná a stojí za to ji navštívit. Takže on opravdu ji navštívil a to je skutečně zachyceno tady při procházce po Karlově mostě. A tam je fyzikální scéna. Tam právě Albert Einstein objasňuje Bessovi, že princip ekvivalence, gravitační pole bude zakřivovat dráhy světelných paprsků. Takže to je tam správně v tom scénáři vymyšleno a hlavní práce z roku 1911 z Prahy. No a jak je zachyceno v tom seriálu to úpěnlivé hledání těch gravitačních rovnic v tom roce 1915, tak ty tři péčka, že jo, princip relativity, ekvivalence a peril Merkura. To byla mnohaletá cesta plná odboček přešlapů a kdybych to měl tady rozebírat, tak bych teď musel rozebírat, co je to tady napsáno mezi Prahou, Curychem a listopadem Berlíně. To rozhodně dělat nebudu, ale všechno to vrcholí v listopadu roku 1915, kdy Albert Einstein v rychlém sledu v Berlíně, Pruské akademii, každý čtvrtek večer, co týden dělá další pokoky a prezentuje to svým kolegům. Tak 4. listopadu, 11. 18. listopadu si uvědomuje to stáčení perihelia Merkura, to správné číslo 43 vteřin, no a pak to všechno zakončuje té tenzorové kráse v toho 25. listopadu. Tak jak je to zachyceno v tom seriálu?
nějak takhle, je to v 7. epizodě, to znamená už těch 2/3, 3/4 toho seriálu, je to ten zázračný listopad roku 1915, Einstein, to ještě je mladý Einstein, Johnny Flynn tam píše tyhle ty vzorce, tady vidíte kompars těch posluchačů Pruské akademie a to všechno se natáčelo 11. listopadu roku 2017 v krásné hale na radnici v Liberci. Tak tohle se netočilo v Praze, to je liberecká radnice. Jo? No tak teď nebudu to moc rozebírat, tak jenom flavor, pocit. Tak tady jsou ty 4 týdny slavný, jo? 4., 11., 18., 15., které scény to pokrývají. Celkem jsem proto vytvořil 12 tabulí a vypadaly nějak takhle. Ty tabule vytvořil podle mého návrhu, to vidíte tady vlevo, třeba ta první tabule, té 4. listopadu, tak Kouba to přepsal tímto krásným kaligrafickým způsobem. Tak takovýhle tabulí tam účinkuje 12 a všechny jsem je samozřejmě vytvářel podle těch autentických textů, které vyšly. Že jo? Takže tady vidíte, je 4. novembra 15. Takže o obecné teorii relativity. Takže ty vzorce, které tady vidíte, ty jsem přenesl na ty tabule. Takže třeba tohle to je pak už 18. listopadu, to je to stáčení perihelia. Takže návrhy tabulí, tenhle ten vzoreček, že jo, tady jsou nějaký ty tabule, tak teď už to urychlím. Tak tady, abyste viděli toho kaligrafa, Láďa Kouba, fakt vynikající člověk, tak tady vidíte, jak podle toho té mé předlohy to přepisuje, takže tady má nějaké vzorce třeba pro stáčení o těch 43 uhlových sekund, takže to jsme v 18. listopadu 1915. Takže tady třeba, kdybychom se podívali do toho originálního zdroje z té doby, tak tady je ten zoneček. Jo. Stočení je 24π na 3. a na 2. lomeno, no tak to je přesně ten zoneček, který tam pak hraje svoji roli. Takže to jsme v 18. listopadu a samozřejmě všechno vrcholí o týden později. 25. listopadu už jsem tady ukazoval, to jsou ty Einsteinovy rovnice ve váku a s hmotou, no a to jsou ty dvě tabule hlavní. Tady vidíte tu jednu, tady je to vakuový řešení a tady je to nevakuový řešení a tady pak jsou ty kaligrafické tabule, které hrály v tom seriálu. A všimněte si, já to ukazuju, tady ten vzoreček hlavní není dopsaný, protože v té době bylo jasné, že tohle všechno se nedá napsat během 10 sekund. Že jo? Tak v tom filmu na tu scénu je 10-20 sekund, to tam všechno a do toho tam je ten monolog nebo dialog. Že jo? Takže jediný, co on tam stihne dopsat vlastně, a myslím, že to je správně, jsou tady tyhle ty dva symboly, které tady jsou předepsané. To jsou ty Einsteinovy finální rovnice, jedna polovina GIM v jeho notaci a velký Tčko. A přesně to tady dopisuje ten Johnny Flynn, proto je to tady předepsané fixou. A pak přišel ten Johnny Flynn na plac a takhle to tam dopíše a takhle to bravurně zarámečkuje a řekne, teď je obecná teorie relativity kompletní, now it is finished. Tak to je teda v 24. minutě 7. epizody. Tak takhle je tam znázorněno, jak Einstein objevuje své vrcholné dílo, dokončuje obecnou teorii relativity tím, že píše ty finální rovnice gravitačního pole. Tak abyste mi věřili, tak tady opravdu jsem já v tom Liberci roku 11 a radím Einsteinovi, jak má se stavit, napsat tu svoji rovnici, tak tady mu ukazuju, kde je teda kus toho Ricciho tenzoru, který tam prostě musí namontovat. Teď je tam ještě v tom scénáři taková zajímavá intelektuální bitva, protože ve stejné době, ve stejných dnech stejné rovnice odvozuje nezávisle na Einsteinovi vynikající matematik David Hilbert. Takže tam je soupeření mezi Einsteinem, fyzikem a matematikem Hilbertem. A protože těch už dost bylo tabulí, abych to parafrázoval, těch tabulí tam byla taková strašná spousta, tak se ty scénografé rozhodli to osvěžit. A než aby Hilbert psal zase na tabuli nebo na papír, tak to píše takovouhle fixou na sklo zimní zahrady, jo. A to jsou taky docela pěkný působivý umělecký snímky. Tady jsou ty vzorce z toho variačního počtu a tak dále. A tady je teda David Hilbert v tom svým typickým slamáku, prostě tam píše tyhle ty svý vzorce. Tak speciálně tady vidíte Ricciho, no vidíte, je tady to káčko, to je Ricciho skalár a to je v podstatě jako dělá akci Einstein Hilbertovu. Tak to zase je samozřejmě převzato z toho Hilbertova článku a tak dále. Tak. Teď bych prosím už z časových důvodů udělal skok skoro ke konci. Pojďme skočit do roku 1959, do posledního roku Einsteinova života v Princetonu. Takže pojďme skočit do 10. epizody. A to, co vám teď chci ukázat, je také fascinující věc. To, co tady vidíte, je faksimile posledních výpočtů Alberta Einsteina, který udělal v posledních dnech před svou smrtí. Toto je papír,
vidíte typewriter paper, prostě, takže to je takový blok papíru formátu v podstatě A4, nebo oni tam nemají Ačka, nějaký ty Bčka, ty letry, že jo? Ale je to tenhle ten formát papíru. A celkem Einstein popsal 12 stránek rukopisu. Je to jeho poznámkový blok a je to jeho poslední poznámkový blok. A je datován od 1. ledna roku 1955 do dnu jeho smrti, což je 18. dubna. Takže toto jsou poslední vlastnoruční počty, který Albert Einstein udělal a byly zaznamenány v tomto bloku. Jeho originál se dneska nachází také v Jeruzalémě, v Hebrew University, jako relikvie, jako velká cennost. A my jsme ho použili do těch posledních Einsteinových scén. Takže tady vidíte, teda podívejte se, jak Einstein do posledních chvíl svého života precizně píše, dokonale počítá bez chyb. Jenom tady na konci už prostě vyčísluje nějaký složitý koeficient, tady sčítá zlomky a dělá už nějaký chybičky a tak dále. Tak toto je poslední, co Albert Einstein napsal na, myslím, 12. stránce svého rukopisu. Takže a my jsme použili tohleto do poslední scény. Tak prosím, je dobré vidět o poznámkovém bloku, posledním Einsteinovým, a to, že v tom seriálu také byl použit. Co přesně jsme tam použili? No, tam totiž jsem dostal zapeklitej úkol. Jo. V té 46. scéně 10. epizody je tam scéna, kdy Einstein je ve své pracovně v Princetonu a počítá tam nějaký vzorce. Přijde tam za ním Niels Bohr, jeho přítel a kamarád. Chvilku si povídá a pak takhle Niels Bohr se tam podívá a říká, já tady vidím nějakou anomálii, máš tam nějakou chybu v těch vzorcích, v té třetí derivaci. Skoro v žádné fyzikální rovnici se nevyskytuje třetí derivace. Máme první nebo druhý derivace. No, takže já ve scénáři bylo napsáno, že Bohr objeví ve výpočtech Einsteina na tabuli chybu v třetí derivaci. Tak co se s tím pro Boha měl dělat? Tak mě zachránil sám Einstein, protože já jsem se na předposlední stránce dole toho zápisníku na straně 7 podíval na ten zoneček a všiml jsem si chyby v třetí derivaci. To byste mi fakt nevěřili, ale tady je fakt chyba. Tak teď budu blikat, kde je chyba. Podívejte se, tady bliká, tady je chyba. Tady je chyba. Je to samozřejmě překlep, který on hned spraví. Jo. Ale všimněte si, tadyhle na tom vzorci, tady nějaký GIS a dole je STT a tady je to též. Ale tady je čárka a tady není čárka. A to je přesně ta chyba, která se mi děsně hodila, protože čárka v naší úsporné notaci matematických fyziků znamená parciální derivaci. Takže to, co je za čárkou, znamená, podle čeho vy parciálně derivujete, ať to znamená cokoliv. Takže podstatný je, aby za čárkou byly buď dvě písmenka, anebo tři. Na to, když si spočítáte, jak je dobře, protože když je čárka tady, a zatím je písmenko S a T a T, tak tam jsou tři písmenka, tak to je třetí derivace. Když to tady Einstein prostě opomněl napsat čárku, tak tady za touhletou druhou čárkou jsou jenom dvě písmenka, no tak to je chyba ve třetí derivaci. Tak to, takže Einstein mě zachránil, jak vyřešit tohle šílený dilema, co teda tam vlastně má být špatně. A navíc to bylo způsobivý, protože tam stačí takhle napsat čárku navíc. No přijde Niels, přijde Bohr, takhle smaže tu čárku a je to všechno v pořádku. A takhle to tam je skutečně. A to je poslední početní scéna Alberta Einsteina na tom seriálu. Takže takhle si udělali teda, že jo, ty dekoratéři a rekvizitáři tu poslední tabuli v pracovně Princetonu. Tohle to jsou ty vzorce převzatý, jak už víte, tady odsaď, že jo, z toho posledního zápisníku do dubna roku 1955. A tady vidíte, je fixu předepsaný ten poslední vzoreček, který dopisuje ten Einstein, v tomto případě už teda Geoffrey Rush. A samozřejmě nestihl by napsat tohleto všechno, tak dopisuje jenom tady ten koneček. Jo? A všimněte si, že tady chybí čárka, anebo tam je čárka, nebo není, a to je ta chyba v té třetí derivaci. Tak to se využilo. Tak tady vidíte to natáčení, tak to je 26. února 2017 ve zrušené bance na Senovážné náměstí. Teď se tam z toho buduje nějaký hotel. Takže tady na tomto snímku tady se opírám tady o tu knihovnu Einsteinovu v té jeho pracovně. Tady to je Albert Einstein, to je Geoffrey Rush. Tohle to je Niels Bohr, neboli David Denči, který ho hrál. Tady je z Art Department člověk a tohle to je režisér Ken Biller. A tady se bavíme teda, co se bude dopisovat, co se nebude dopisovat a tak dále. Takže nakonec to dopadlo takhle, že teda, koukněte se, ale ty rekvizitáři odvedli za práci, jak tady dali krásně ty šanony, knížky a tak dále. Jo. To je fakt, obdivuju ten Art Department, který si dal tuhle tu práci. A
Tady vidíte ten výsledný vzoreček, tady ten konec dopíše Einstein a tady je ta čárka, nečárka, ta chybná derivace smazaná bodem. Všimněte si, jak to tady už trošku upatlaný, jak se to natáčelo několikrát, tak už ta tabule jako při tom každém smazání se trošku upatlává v tom místě, že jo, a tak dále. Tak toto je pro mě poslední závěrečná scéna se vzorcem docela impresivní. Tak tady to znova vidíme, jak to teda je v tom seriálu natočený a pro srovnání toto je skutečný snímek Einsteinovy pracovny s Einsteinovou tabulí a posledními vzorci, které napsal, jak někdo vyfotografoval v Princetonu, když zemřel Albert Einstein. Když zemřel Albert Einstein, tak někdo šel do jeho pracovny a vyfotil. A to, co tam bylo napsáno v ten okamžik té smrti, jsou tyhle ty vzorce v těchto rámečcích. Tak my jsme to schválně nepoužili, mohli jsme to obsat, mohli bychom dešifrovat to, co tady píše, ale my jsme tam chtěli dát něco jiného, aby to nevypadalo, že to je to už poslední úmrtí. Takže jsme udělali fikci uměleckou a napsali jsme tam radši tohleto. Ale koukněte se na tu konstrukci té tabule a ty šanony, že to je autentický. Já neříkám, že tady je tohleto, ale to, co je tady kolem. I ta židle třeba a tak dále, tak to fakt ty lidi na tom Barandově odvedli obrovské množství práce. A kdybyste chtěli vidět, jak vypadal skutečný Albert Einstein a skutečný Niels Bohr v té době, tak vypadali takhle. Tak to je ta filmová fikce, ale řekl bych poměrně autentická a ta skutečnost. Ta skutečnost. Takže to je poslední tabule Princeton rok 1955. No a tady jsme se potkali spolu s kolegou Cejnárem ve stejný den na stejném místě. Tady nás vidíte oba dva, protože ve stejný den se tam točili taky jiný záběry, jiný scény a ta vystupuje kvantová teorie. Takže třeba, abych to demonstroval, tady vidíte, to má, to je datováno do roku 51, EPR Paradox, takže tady je režisér Ken Biller a tady je kolega profesor Cejnár, který tady navrhl tuhle tu tabuli z EPR páry a ty to tam nějak řeší pomocí matice hustoty a tak dále. To je slavný paradox fyziky EPR a ten je v tom filmu zachycený. A znova říkám, tyto tabule vymýšlel kolega Cejnár. A zajímavost, tady bylo něco vymyšleno a předepsáno a přišel Ken Biller a zjistilo se, že to takhle nemůže být, protože tady někde na konci má přijít Geoffrey Rush a tam má něco dopisovat, ale on nemůže, protože ta tabule je schovaná v takovým vevnitř. A tam prostě nelze stát a psát, protože ta tabule je vevnitř. Takže bylo potřeba prohodit obsah té tabule, aby ten herec to tam mohl napsat takhle někde vlevo. Takže na poslední chvíli, když už tam byli všichni herci, byli namaskovaní a běžel čas, tak se ty tabule úplně změnily. Všechno bylo pečlivě připravené a zjistilo se, že to nemůže být použito. Takže na fleku během 10 minut se to všechno smazalo a přehodilo se to zleva doprava, aby ten herec to tam mohl dopsat. Tak já jenom chci říct, že občas to byl hodně velký stres na tom místě rozhodovat, jak to udělat tak, aby to mohlo být nafilmováno a přitom to, co bylo pečlivě zkontrolováno, v tom šíleném zmatku znova ještě zkontrolovat. Takže to bylo hodně občas psychicky náročné udržet koncentraci a tak dále. Dostal jsem se ke kolegovi Cejnárovi a tím jsem se dostal také k tomu, že on vymýšlel teda ty tabule kvantové a jaderné fyziky, ale také se podílel na realizaci experimentálních scén, ale většinu jich pak dělal kolega Daniš, takže teď bych ještě chtěl v rychlosti, ale už jsem na konci svého povídání, popsat, že v tom seriálu nejsou jenom tabule a není jenom teoretická fyzika. Ale je tam spousta experimentální fyziky a myslím, že docela pěkně znázorněné, taky právě díky kolegovi Danišovi a Cejnárovi. Takže tady jsem udělal přehled těch hlavních objevů v epizodě 2, 3, 4, 7 a 9. Je tam objev rentgenových paprsků. Je tam znázorněn fotoelektrický jev Lenardem. Je tam objev rádia s Klodovskou. Je tam výroba amoniaku Habrem reprezentovaná a jsou tam práce na uranovém projektu v Německu, řízené Heisenbergem v roce 1942. Takže třeba tady vidíte autentickou tabuli podle skutečných dobových návrhů atomového reaktoru německého uranového projektu pro Hitlera za války. Takže toto jsou skutečné reaktory v Lipsku a v Berlíně a ty byly pak překresleny teda na ty tabule, které tam hrály roli v těch scénách. Ale nejenom to, ty filmaři, ty rekvizitáři vyrobili repliku toho reaktoru uranového. Ponořili tam do vody takovouhle kouli v tom, jako byl uran a deuterium v té skutečné lipské laboratoři. Takže třeba tady vidíte autentické nádoby s těžkou vodou, jo. Vyrobili laboratoř a tam jsou scény, že ten reaktor vybuchne. Takže chci říct, že i tady ta část je víceméně autentická a ten reaktor byl vyrobený podle tohohle návrhu, který kolega Cejnár doporučil a převzal z originálních autentických dokumentů natistického výzkumu
jaderný bomby, jaderných reaktorů. No, takže i to je tam zachyceno a myslím, že docela impresivně. To je asi tak nejakčnější scéna celého filmu, že tohle to jako vybuchne. Jo. Samozřejmě digitálně to je udělané. Že. Nebo tady, tohle to je objev rádia, jo, Sklodovská, Curie, Pierre Curie, 1828 v Paříži, to je jeden z těch prvních, myslím, ve třetí epizodě, tak jak udělat svítící sůl rádia, to je silně radioaktivní, tak se to samozřejmě udělalo, takže se dala nějaká obyčejná sůl, tady potom se na tu misku dali zelený svítivý diody, ty se samozřejmě osvětlovaly těmahle kabílkama a v postprodukci digitálně se ty kabílky odstranily. Takže také tam stojí Marie Curie, Sklodovská, že jo, a kouká takhle a usmívá se s Pierrem, jak objevili teda nějaký nový prvek. Tak tohle to je tam taky zachyceno a za tohle to krásné stvárnění může kolega docent Stanislav Daniš. Mimochodem Marie Curie hrála Klára Isová velice pěkným způsobem, to teda musím říct. A to už je asi poslední obrázek, co tady mám a budeme končit. Takhle objevuje Röntgen své Röntgenovy paprsky X ve Würzburgu v roce 1895, takže tady vidíme herce repliku laboratoře. Zase nádherné stvárnění. Kolega Daniš tady odvedl spoustu práce a dokonce s hlavním rekvizitářem se vydali do muzea ve Würzburgu, muzea Röntgena, a rozebírali, která z těch skleněných baněk je ta první autentická. Takže nakonec nechali vyrobit někde už ve sklárnách tuhle tu baňku a to je skutečně ta první baňka, kterou Röntgen objevil své paprsky a v podstatě je tady znázorněno i to, jak röntgenuje ten slavný snímek ruky jeho ženy i s tím prstínkem. To jste možná někdy viděli, že jo, jak jsou vidět kosti ruky jeho ženy a je tam ten prstínek. Tak to tam je stvárněno a vypadá to nějakým takovým způsobem. Tak všimněte si, tady je ta röntgenovská baňka, přesně řečeno, ta rekvizita fiktivní, tady jsou nějaké elektrody a tady na tom terčíku se odráže jako ty rychlé elektrony vyrážejí ty fotony röntgenovský a ty pak prosvěcují tu ruku. Tak to je tam taky stvárněno, myslím, poměrně impresivně. Tak toto jsou ty rekvizity, toto jsou ty relikvie z toho natáčení, to je mikroskop Milevy Maríčové, školní mikroskop a tohle to je ta skutečná röntgenka, která hrála teda tady v této scéně. Tak vidíte tady jako by ten terčík znejšlí tady ty röntgenový záření. Tak to jsou tam i ty vyrobené rekvizity, takže nejenom tabule, ale taky experimenty. Tak to všechno je tam stvárněno. Samozřejmě ten seriál je primárně o vztazích a sociálním kontextu doby Alberta Einsteina, ale tý fyzika není úplně málo. Na můj vkus tam mohlo být ještě trošku víc. Přesně řečeno, ne, že by tam muselo být víc scén, ale těm scénám se mohlo věnovat třeba o 5, 10, 15 sekund víc a mohlo se trošičku víc naznačit, o co tam jde a nechat to vyznít a říct divákovi, v čem spočívá ten hlavní Einsteinův přínos v té dané scéně. Jo? Takže já si myslím, že jako celek je to velice zdařilé dílo, fyziky tam není málo, ale mohl by tam být o něco víc na úkor možná některých až zbytečně detailních vztahů mezilidských, ale to už je spíš jenom můj osobní komentář. Tak, toto je poslední, co budu ukazovat. Okomentuju závěrečnou scénu, úplně poslední scénu, 10. epizody. Je to teda tato scéna Behind the Scenes, Filming the final shot, filmování poslední scény. A je tady tento úžasný snímek starého moudrého Alberta Einsteina alias Geoffreyho Rushe. Toto je okopírováno z webovské stránky toho seriálu z National Geographic 22. listopadu 2017. A já speciálně budu mluvit o tomhletom, kde režisér Ken Biller, a taky scénárista a producent, popisuje natáčení té poslední scény. A ta je opravdu jako i po profesionální filmařský scéně a umělecké scéně výjimečná. Jo. Je to scéna, která se natáčela v téhleté ulici a byla tady použita tato kamera na dlouhém rameni jeřábu a to ještě jezdilo po kolejích dočasných. Mimochodem tady vidíme Alberta Einsteina. To je vlastně poslední záběr s Einsteinem a to je ten poslední vůbec záběr toho celého seriálu. A ten jde a povídá si s takovouhle holčičkou, která v tom seriálu se jmenuje Alice. Fiktivní postava, ale je to nesmírně působivé. Dvojice zvídavého děvčete Alice a moudrého Alberta Einsteina na konci svého života. Tak to je ta scéna. Ta nekončí Einsteinovou smrtí, ale končí touhletou velmi působivou, optimistickou vlastně scénou. Tak tady vidíte to té z druhé strany, takže opravdu ta kamera byla na dlouhém rameni jeřábu a to jezdilo na těchto těch dočasně udělaných kolejích. Tak někdo už možná poznává, kde se to točilo. Tak
Já se k tomu vrátím samozřejmě na konci svého povídání. To bude mé závěrečné povídání úplně, jo? Za jednu minutu. Takže tady vidíte ty lidi, že jak obsluhujou teda ten to kamerový soustrojí. Všimněte si, jak tam dovezli autentický americký koráby z roku 55. Jo? Lidi mají dobový kostýmy, že jo? A tak dále. Takže už to vidíme. Albert Einstein vychází ze dveří svého princetonského ústavu s tou malou holčičkou, že jo? Má tady ten krásný fialový baret. A oni si spolu povídají, jo? Jdou spolu a mluví. A Albert Einstein pronáší poslední věty. Tak já je tady s dovolením přečtu, protože se mi moc líbí. Albert Einstein té holčičce říká, a to je vlastně poselství toho celého seriálu. Já nemám žádné výjimečné nadání, ale jsem velmi, velmi zvědavý, Alice. Nedělám nic jiného, než že kladu otázky. Stejně jako ty. To je ze všeho nejdůležitější. Může to dělat každý. Tohle to je opravdu krásný krédo a jsem moc rád, že ten scénárista to vymyslel přesně takhle. Takže to je optimistické poselství a vlastně smysl toho celého seriálu. Inspirovat mladou generaci a předat jí tu pochodeň toho poznání. A to poznání začíná kladením otázek. A to může dělat každý. A když mě ty otázky zaujmou, tak třeba je můžu začít chápat, že jo, a pochopit víc. Tak to je to poselství. A pak následuje ta úplně poslední scéna, to je ten final shot. To je závěrečný 30-sekundový půlminutový záběr bez jediného střihu. To běží půl minuty bez střihu. A oni spolu jdou takhletou ulicí. Einstein už nic neříká, jenom se moudře kouká na tu holčičku. A ta Alice brebentí prostě a říká, víte, včera večer jsem se dívala na měsíc a přemýšlela, jak to, že nespadne dolů. Je pravda, že způsobuje příliv? A pokud ano, tak jak to, že mléko pro moji kočku se nevylije z misky? Když přechází měsíc nad mým domem a odkud se vlastně měsíc vzal? No samozřejmě, že vím, že není ze Sejra nebo něco takového, ale někde se vzít musel, vidíte, a hvězdy a všechny planety taky, jak se na obloze objevily. Tak tohle to ona tam drmolí během těch 10, 15, 20 sekund. To jsou poslední slova toho seriálu. A během toho, bez jediného střihu, ta kamera zoomuje na tu dvojici, která se jako blíží od toho vchodu. Takže dovolte mi udělat takovou jakoby animaci. Že ze vzdálenosti několika desítek metrů. Proto bylo potřeba ten pojezd a proto bylo potřeba to rameno. A nějaká speciální čočka té kamery. Jako vemte si jenom filmařství, aby to bylo pořád zaostřené. Jo? Oni tady zaostřují nebo snímají tady tu dvojici, která se blíží. Teď jsou už tady, mimochodem oni je míjejí chodci v protisměru, že jo? Takže takhle oni jdou a ta Alice říká, jako, jak to, že si nevylije mlíko tý misky pro tu moji kočku. A takhle to cumuje až do posledního záběru, poslední sekundy. A končí to tímhle uchvatným záběrem do tváře moudrýho Einsteina, Geoffreyho Rushe. To je poslední záběr, mistrovský záběr posledního final shot celého desetidílního seriálu. A tohle se pak objevilo opravdu na hlavní jakoby upoutávka na té webovské stránce NetGeo toho 22. listopadu 2017, kde gratulujou Geniovi a Geoffrey Rushemu, že byl nominován na ceny Emmy. Takže tohle to je pro mě opravdu takový impresivní závěr celého toho docela unikátního seriálu Einstein opět v Praze před 5 lety v letech 16 až 17. A jako to není všechno, protože jestli člověk uvědomí, kde se to točilo, tak z toho běhá až mráz po zádech. Ty filmaři si zvolili, že budou natáčet to v této jediné ulici v Praze, konkrétní. Je to ulice Apolinářská. A že Princetonskou univerzitu stvární zemská porodnice, jak asi každý z vás poznal. No, ale tohle všechno je na Karlově. To je hned vedle Matfizu. A nejenom to. To je hned vedle Viniční ulice. Kde je ta budova? Je ten skutečný Albert Einstein měl tu svoji úžasnou pracovnu, na kterou rád vzpomínal v letech 11 až 12. Takže tohle byste nevymysleli a myslím, že to je schoda náhod, že to ty filmaři nevěděli, ale zvolili. A nebo ten genius locí to sám zařídil, že je tam jako magneticky přitáh. Takže tahle poslední působivá scéna s Einsteinem v Praze se točila na tom nejunikátnějším místě, kde se to točitalo. Totiž tam, kde ten skutečný Einstein v té Praze opravdu byl.
Takže pojďte mi teda jenom, dovolte mi ukázat teda, že mám pravdu, že jo, tak tohle už jsem dneska ukazoval, to byla ta cesta, jak šel Einstein přes Palácký most do práce a ta jeho pracovna byla tato budova v Beníčné ulici, tady je ten ústav chromyslných a tady je ta porodnice a toto je ta ulice. A tady jsou teda, to je děkanát a fyzikální ústav, takže Matfis je tady, tadyhle je teda ta Beníčná ulice, tady je porodnice a ten poslední záběr se točil přesně tady napříč mezi touhle budovou a Matfizem. Podívejte se na to skutečně, tato budova z tohoto místa, z tohoto rohu je ta budova ve Beníčné ulici, kterou jsem ukazoval a tvrdil jsem, že nevíme s jistotou. Ale je dost pravděpodobné, že Einstein měl pracovný někde tady, možná to bylo tady na konci téhleté severnější části nebo jižnější části té celé budovy. Tak to je, kde byl skutečný Albert Einstein v letech 1911 až 12. Toto je budova Matfizu na Karlově, že jo? Nebo teda ke Karlovu 3 a ke Karlovu 5, tak to je tady. A ten poslední záběr, o který jsem tady hovořil, tenhle ten záběr, ten se natáčel v ulici Apolinářská, což je samozřejmě tato ulice u teda zemské porodnice. Tak to je místo posledního záběru. Takže kdyby v ten poslední okamžik po tomhletom záběru na Alberta Einsteina, kdyby ta kamera z nějakých důvodů se otočila takhle o 90 stupňů doleva, tak kouká přesně do těch oken, který měl Albert Einstein jako svoji pracovnu. Tak tohle mně přijde jako až úplně neuvěřitelné, protože tenhle seriál se mohl točit kdekoliv na světě. Rozhodli se, že se bude točit v Praze. A poslední záběr se mohl točit kdekoliv a jakkoliv, ale on se točil tady, jako tady. Einstein opět v Praze v roce 2016 a toto je teda únor 2017. Tím se s vámi loučím, to je moje poslední povídání. Pokud byste chtěli více informací, ne o Einsteinovi v Praze, od toho máme dneska ty nádherné knihy, například Godwinova kniha Einstein v Čechách. Pokud byste chtěli víc informací o natáčení seriálu Genius Einstein v Praze, jehož jsme měli tu čest se s kolegy Danišem a Cinarem účastnit před 5 lety, tak nejlepší asi odkazy vedou kompaktní z mé webovské stránky, kterou jsem speciálně zřídil, takže adresa, že jo, můj ústav Podolský a tady je JUP, film Genius, HTML, tam je takováhle stránka, jo, s tímhletím obrázkem, s Einsteinovou roubnicí, kterou psal Kouba opravdu, když jsme to prezentovali na nějakých přednáškách. Ale hlavně tam najdete odkazy na ty některé autentické obrázky, snímky a naše přednášky a prezentace o seriálu Genius, který jsme měli s kolegou Cejnarem a Danišem. Ale hlavně najdete tam odkazy na náš rozsáhlý článek, který jsme sepsali a publikovali loni průběžně. Takže existuje článek, který jsem napsal s kolegou Cejnarem, který je velmi rozsáhlý a vycházel v československém časopise pro fyziku. Jmenuje se Einstein opět v Praze, ohlednutí za českým seriálem z produkce NetGeo a ne Fyzik potkává filmaře. A tam jsme se pokusili shrnout to, co nám přišlo zajímavé, nejenom z dějin fyziky, té skutečné fyziky, ale taky jak to bylo stvárněno v tom seriálu a proč jsme volili zrovna tyto vzorce pro ty tabule a taky nějaký veselý příhody z natáčení a tak dále. Takže ty naše zážitky neopakovatelné a už také upadající v zapomnění po 5 letech jsme se pokusili sepsat do tohoto rozsáhlého článku, který vycházel na pokračování v několika číslech, takže to je díl 1, 2, 3, 4 a tady, když kliknete na tu skutečnou stránku, tak se vám rozbalí to PDF těch stránek a je tam řada obrázků, skoro stovka obrázků, je to tam zaznamenáno našimi slovy a skorigováno. Na to pak napsal ještě kolega Daniš s kolegou profesorem Valentou další dvě pokračování těch svých zážitků. Takže celkem dohromady z toho vzniklo jako seriál se 6 pokračováními, který vycházel někdy od prosince roku 2019 do někdy srpna, jestli se nevím, roku 2020, to znamená vlastně nedávno. A tenhle ten celý projekt sepsat to těmi všemi 4 odbornými poradci přesáhl náš původní záměr. A my jsme se rozhodli vlastně, že by bylo docela si užitečné to shrnout pod křída, zastřešit to pod jeden dům. A rozhodli jsme se to shrnout do jedné knihy, do jedné monografie. Takže my teďko jsme právě dokončili rukopis knihy, kde jsme to takhle setřídili dohromady a přidali ještě nějaké další doslovy, předmluvu nám napsal profesor Gordon přímo speciálně pro tuhle tu knížku a tu knihu jsme odevzdávali minulý týden jako v rukopise a nazvali jsme to Einstein opět v Praze.
To je pořád stejný do kolečka. Ale fyzika v seriálu Genius je podtitul, aby bylo jasnější, o co jde. A autoři jsou tedy Podolský, Cejnar, Daniš a Valenta. A má to být do konce tohoto roku, tento rok, bude to vydávat Matfis Press a my jsme se vzdali honorářů autorských. A díky tomu bude moc být ta kniha relativně levná. Já si myslím, že to bude něco jako jenom 300 korun, 250, 300 korun, tak nějak. A přitom my plánujeme tu nejlepší poligrafii na křídáku, aby vynikly ty některé pěkný barevné obrázky, který některý z nich jsem tady dneska ukazoval. Takže my jsme tady právě dokončili projekt dokončit knihu, která snad letos vyjde, doufejme, v pěkné grafické a poligrafické úpravě. Takže a snad bude dostupná. Takže to je, pokud byste chtěli o seriálu Genius, natáčení Genius Einstein v Praze, tak od konce tohoto roku bude možnost teda snad si to i přečíst v nějaké kompaktní podobě. A to je poslední slovo, které jsem chtěl říct. Vím, že jsem povídal víc než 2 hodiny, ale na druhou stranu měli jsme přestávku a byla možnost to uceleně říct a nejenom tedy hovořit o Einsteinovi skutečném před 110 lety v Praze, ale také o té neuvěřitelné, pozoruhodné reinkarnaci toho, že se nám znova vrátil, jsme to plánovali, nebo kdokoliv to mohl jakkoliv ovlivnit, protože ti filmaři mohli zvolit jakékoliv místo po celém světě, ale zvolili to tady. Tak to je unikátní věc a jsem moc rád, že jsem to s vámi mohl i sdílet v ucelené podobě, spojené dohromady v jedné jediné přednášce. Takže jsem moc rád, že jste byli přítomní, že jste vydrželi až do konce a že jsem vlastně mohl i zaznamenat tento můj komentář k obojímu a že to je zaznamenaný a dáme to asi k dispozici potom někde na nějakých stránkách. Tak to by bylo asi všechno. Děkuji za vaši trpělivost a pozornost. Na to pro vás bylo zajímavé a inspirativní. A pane profesore, poslední otázka. Když jsme končili těmi otázkami, proč vlastně Einstein z Prahy odešel? No, šel za lepším. Já bych to řekl takhle. Já myslím, že to mělo několik důvodů. Jeho žena Mileva tady byla velmi nespokojená. Vůbec se tady nezžila s prostředím. Ona byla srbského původu, ale vůbec nezapadla do slovanského prostředí. Ono, popravdě řečeno, vztahy mezi Rakouskou, Uherskem a Srbskem tenkrát byly složité a nakonec vlastně vedly k válce. Že? Takže postavení Srbky v Čechách té době asi nebylo úplně optimální. Ona rozhodně nezapadla do českého prostředí, nenaučila se česky, byla tady velmi opuštěná. Německá komunita se na ní tvářila asi hodně spatra a do té židovské komunity nějak taky asi nechtěla chodit. Takže je zaznamenáno, že Albert Einstein chodil hodně do společnosti, vlastně, ale nikdy s sebou nevzal Milevu ani děti. Takže Mileva tady byla nespokojená. Hrozně toužila se vrátit zpátky do Švýcarska, kde vlastně prožila většinu pak svého života. Takže byly to rodinné důvody, které byly. Einstein tady měl velice pěkný jako místo a velice si chválil ten ústav a knihovnu a měl tady klid na soustředění. Jo? Ale byl tady hodně izolovaný, bych řekl. No, prostě vlastně tady nenašel žádné kolegy stejné úrovně. Ku podivu, přestože čeští kolegové, profesoři, kteří pracovali jen kus vedle, o něm dobře věděli, že tady Einstein je, tak ku podivu nejsou doklady o tom, že by spolu spolupracovali. Nebo dokonce, že by se i nějak třeba scházeli pravidelně mimo. Takže ta česká a německá komunita byly vedle sebe, ty světy byly odděleny. Takže on neměl přímý kontakt s českými fyziky. A na té německé části taky neměl žádného sparring partnera. Ten Lampa byl fyzikální experimentátor. Takže on tady byl dost opuštěný, řekl bych, intelektuálně v tom, co právě chtěl dělat. A dostalo se mu možnosti jít zpátky do Curychu, kam se vracel na místo, které znal, dostal tam prestižní místo, dokonce zase za lepších platových podmínek, zase řádná profesura. A měl tam z toho svého výborného kamaráda Marcela Grossmana. Toho matematika, kterého právě v ten okamžik potřeboval, aby se naučil ten aparát, který vybuduje to obecnou relativitu. Takže těch důvodů bylo víc, jako prestižní místo, vyšší plat, lepší pozice, přeci jenom Curych versus Praha, bys ten lepší papír Rheingoust, jo? I takovýhle detaily. Mileva chtěla tam zpátky. On potřeboval komunikovat s Marcelem Grossmanem, jo? A tak dále. Takže těch důvodů bylo několik a proto šel do Curychu, ale prosím, i v Curychu vydržel jenom tak stejně krátkou dobu jako v Praze, tak jenom 3 semestry. A nalanařili ho na velice skvělé podmínky do Berlína, takže on tam odchází zase po roce a půl do Berlína na
totálně prestižní místo, do meky tehdejší fyziky, protože centrem fyziky té doby byl Berlín. Tam byl Max Planck, tam byli všichni slavní fyzikové té doby. A on šel tam a dostává prestižní pozici Pruské akademii věd a vlastně neměl povinnost učit. Takže on tam vlastně pak přechází, řekněme, do Akademie věd, do Berlína, na úplně totálně prestižní místo, vytvořený speciálně pod něj, pro něj. Takže on vlastně se vyvázal z těch úvazků toho učení. Jeho bavilo lidem sdělovat věci, ale neučilo, nebavilo ho učit takový ty základní věci pořád rok po roce. Takže vlastně on pořádně učil ty základní kurzy mechaniky a termodynamiky vlastně jenom tady v Praze. A trochu v tom Curychu, ale v tom Berlíně už pak měl spíš přednášky speciální o své relativitě. Takže on vlastně byl učitelem, profesorem, pedagogem tady v Praze a pak trochu v tom Curychu. A potom byl spíš vědeckým pracovníkem bez velkých pedagogických úvazků. Takže on měl tyto důvody, proč jít za lepším, ale ještě lepším do Berlína. No a tam se trvalo od toho roku 1914 až do doby, kdy musel odejít v roce 1932, protože ty útoky antisemitský na něj už byly tak strašný, že využil nabídky a odešel tedy do Ameriky, tam získal azyl, že stal se pak americkým občanem za druhé světové války a zůstal vlastně pak v Princetonu. Takže důvody, proč měnil svá místa, vždycky v té dané době odpovídali tomu kontextu doby, osobním věcem, že on už byl v rozchodu, celý odcházel z Prahy s tou Milevou a tak dále. Takže to manželství se pak už nedalo zachránit. A tedy. Takže těch důvodů bylo víc. Takže odešel, ne, že by tady nebyl spokojený s tím místem, ale byl tu osamělej, bych řekl. A Mileva tady byla úplně nešťastná, se zdá. Jo? Tak děkuji za tento dotaz, který trochu dokresluje důvody, proč odešel. Ještě jedna poznámka. Když se podíváte do životopisů, i těch relativně dobrých, nových, jo, tak to pražské období je tam v podstatě úplně potlačeno nebo pominuto. Jo. Až do nedávné doby v podstatě bylo přehlíženo a všichni to jako interpretovali. Teď přímo cituju profesora Gordina, jak to hodnotí. Že to byla jenom taková krátká, nevýznamná zastávka mezi Berlínem a Curychem. Jo, takže no, ale to není tak docela pravda, protože profesor Gordin se snaží ukázat a argumentovat, že to bylo významné období, které sehrálo svoji roli v rozvoji Einsteinovy osobnosti a jeho náhledů na svět v mnoha ohledech. Jednak tady začal budovat tu teorii gravitace, tu jeho nejlepší, nejúžasnější teorii, nejlepší teorii asi všech dob. A já jsem právě demonstroval kterými články. Takže pro něj to bylo, že našel soustředění a klid na to, aby se pustil do té nové vědecké práce. Opustil kvantování a pevné látky a záření a věnoval se gravitaci. Také to mělo samozřejmě vliv na jeho soukromý život. To jasně, to je jakýsi předěl v tom životě vztahu k Smilevou, to je jeden aspekt. Jsou tady ty společenské aspekty, které tady taky sehrály svoji roli, a jmenovitě jeho vztah k židovské komunitě. On rozhodně nebyl věřící, nebyl židovského vyznání, i když to uváděl teda v tom, aby se stal profesorem, žil tady v Praze, ale rozhodně nepraktikoval žádné náboženské obřady. Ale nicméně už od svého vlastně dospívání, dětství vlastně, jo, rozešel se s vírou. Ale tady v Praze, pod vlivem té komunity německy hovořících židů, o které jsem tady hovořil kolem salonu Berty Fantovy, si znova uvědomil ty své kořeny, že jako sice je takový světoběžník, bych možná řekl, nebo jako humanista prostě, že vlastně nepatří do žádného státu. On požádal o vyvázání jakoby z německého občanství, protože se mu nelíbil ten militarismus, jo, a tak dále. Ale přesto si uvědomil, že se nemůže odpojit od svých genetických kořenů a že je židem původem. Jo, prostě. A to si vlastně poprvé uvědomil v tom kontaktu s těmi pražskými židy, tady, těmi intelektuály. A od té doby on vlastně prosazoval jako vznik vlastně židovských institucí a vlastně židovského státu. Takže on, ale v takovém tom pozitivním slova smyslu, že on stál u zrodu té Hebrew University. Vlastně to, že ještě tehdy to bylo mandátní britské území, že vznikla židovská univerzita na palestinském, nebo řekli bychom teda tom britsko-židovském území. Takže on sehrál velkou roli při zrodu té univerzity. Jo? A v podstatě zapojil se do toho sionistického hnutí. A
z dnešního pohledu to samozřejmě bylo taky najít azyl pro nacisty pronásledované a perzekované židy, protože jsme v 20. 30. letech. Takže chci říct, a to podrobně rozebírá právě tady profesor Gordon, také jako velice důležitý aspekt jakoby vývoje Einsteinova vztahu k vlastnímu židovství a jeho vztahu k sionismu a podobně. Takže například, když on jede v roce 1922 do Ameriky, tak tam má přednášky, ale ty finance z těch přednášek vlastně věnuje na založení té univerzity. Hebrew University. No, takže tohle to je další aspekt té věci a zdá se, že kořeny tohoto uvědomění si, těch jeho kořenů, sahají do toho pražského období. Takže v tomto slova smyslu je to jako velmi významné. Že jo? Asi všichni víte, že on byl, nebo všichni víte, možná víte, že on dokonce mu bylo nabídnuto místo, aby se stal prvním prezidentem státu Izrael po druhé světové válce, ale on to odmítl, ale nicméně měl velmi pozitivní vztah k Weizmannovi, že jo, k prvnímu prezidentovi státu Izrael, samozřejmě k té Hebrew University, kterou pomáhal vlastně intelektuálně. On vlastně, jsou snímky, že pokládá základní kámen židovské univerzity na palestinsko-britských územích. Jo. Takže a tyhle ty kořeny, tohodle jeho postoje k tomu modernímu židovství a modernímu židovskému státu sahají do pražského období. A tohle to všechno, když se vezme dohromady, ta změna v jeho rodinném statutu, že vztah k Milevě a tak dále. Společenský kontext ve vztahu k němectví, židovství, umění si národnostních problémů, protože on tady zblízka viděl jako nenávist mezi Čechy a Němci. A Čechy a Němci, že jo? A to se potom opakuje v Berlíně, nenávist mezi Němci a Židy. A tak tohle všechno samozřejmě on jako v tom společenském kontextu zpracovává v pražském období a proto se, myslím, to stává tak výraznou humanistickou osobností, pomáhá uprchlíkům a působí pak jako v tom mírovém hnutí a tak dále. Takže tohle se dá dostat do toho pražského období. Takže to pražské období vlastně je sice jenom krátké období, ale zdá se, že z mnoha úhledů je neprávem opomíjené. A to je právě to, co profesor Gordon v té nové knize velice pěkně a pregnantně formuluje a na základě zdrojů, jako historických zdrojů, argumentuje a velice pěkně popisuje. Takže děkuji také za tuto otázku. Pokud nejsou další, v chatu nejsou ani jste nikdo, máte prostor, myslím si, že pan profesor nám věnoval skoro 180 minut svého času. Velmi rád, to jako já o tom rád povídám, jak asi jste pochopili, ale já bych naopak chtěl poděkovat velmi vám, že jste vydrželi až do teďka a že vás to možná trochu bavilo a doufám, že jsem vám mohl sdělit některé informace a souvislosti třeba, které jste si třeba úplně neuvědomovali. Tak děkuji za vaši pozornost, bylo mi fakt velkým potěšením. My moc děkujeme a jsem ráda, že vyjde i nová knížka v Martis Pressu, kterou teda bude možné si koupit pravděpodobně na podzim a zase máme možná typy na vánoční dárky. Tak, a tak nějak je to plánováno tím nakladatelstvím, že by to mělo být před těmi Vánocemi a ta cena by měla být opravdu příznivá. Nešlo nám o to prostě. Vydělat to ani nejde, ale chtěli jsme, aby v co nejlepší kvalitě to, co nám na to přijde zajímavé, aby jsme mohli jako v tištěné podobě jako prezentovat. Protože přednáška je jako fajn a měli jsme jich už řadu, já i kolega Daniš i kolega Cejnar, ale přednáška není to též jako pěkná kniha, co si jako budeme namlouvat. Jo? No, takže chtěli jsme to, vlastně pro mě osobně, já to řeknu, to má být taková jako hezká, adekvátní, odpovídající tečka za tím vším, za tím dobrodružstvím Genius Einstein v Praze po 5 letech. Prostě. Tak děkuju. Tak ještě jednou děkujeme. Do chatu tady máme jako taky moc pěkná poděkování za výbornou a příjemnou přednášku, na které jsme se všichni určitě hodně dozvěděli. A já se určitě budu podívat po knížce Waltera Isaacsona, protože jsem četla jeho Steve Jobsa a ten byl výborný. No. Když tak se takhle povídáme, tak kniha Waltera Isaacsona je nová také v tom, že on tam na rozdíl těch předchozích knížek cituje a používá některé prameny, které do té doby ještě nebyly dostupné, protože jak samozřejmě běží čas, tak některé archivní dokumenty jsou embargované. A on právě vybírá některé zajímavé, jako nové dokumenty, které do té doby biografové ani nemohli použít z té Hebrew University. Takže tam jsou i opravdu nové věci, které třeba nenajdete v tom Folsingovi, v Paisovi a podobně. Jo? Takže i z tohohle hlediska, myslím, že to je i čtivě napsáno, ta kniha Waltera Isaacsona je
velice pěkná a byla skutečně předlohou pro ty scénáristy toho seriálu. Takže moc děkujeme, už vás propustíme, ať máte aspoň chvilku večer pro sebe. Já jsem zvyklý přednášet 3-4 hodiny, ale jako já jsem rád, že jste mi dali tuto možnost, protože že jo, tak já nevím, Einstein je všude kolem nás pořád a už je možná ho až moc v tom mediálním prostoru, jo, ale na druhou stranu si to fakt zasloužil, on byl fakt výjimečný a to, že jsem měl možnost tady povídat o tom skutečně Einsteinovi v Praze a skloubit to díky té neuvěřitelné shodě náhod, že jsem mohl být poradcem toho nového seriálu, který se točil v Praze, tak tady jsem se chtěl vlastně v ucelené podobě to nějak spojit dohromady a jsem rád, že to mohlo takhle proběhnout a že to i zaznamená. No já myslím, že to je taková speciální přednáška, která už se vlastně nemůže nikdy opakovat, protože vlastně nebude příležitost a už vlastně je to to, co jsem k tomu chtěl říct. A tak děkuju, že jste mi dělali posluchače. I když jsem vás teda bohužel vůbec neviděl a neslyšel, tak doufám, že za těmi jmény, které tady vidím na těch panelech, jste stále napříjmu a že si spodnášíte pozitivní zážitek. Tak děkuju. Moc děkujeme za všechno. Nashledanou, hezký děkuju, večer. Že se z někým možná zkuste, jestli všichni domůžete, kdo máte kameru, zkuste se přepnout zpátky, aby jsme vás aspoň viděli. Kdo můžete, ať pan profesor vidí, že... Grilla a další. Tak. Zdravím tak. Vás všechny. My tady děkujeme. Opravdu existujete. Existujeme, ano. Děkujeme. Nemluvím 3 hodiny. Existujeme. I s pyžáky. Bylo to skvělý, děkuji. Dobře, jsem rád, že se vám to líbilo. Časy relativní. Hodinová přednáška se nám krásně natáhla a nenudila. Jsem moc rád. Kouká, že mi mávají medvídci nějaký. Ano. To je myšička. Je to je myšička. Kouká, že má dlouhý ocázek. Už ti vidím. Tak to je krásný závěr. Děkuji moc, je to fakt jako milý. A vlastně jsem rád, že ještě pořád nahrávám. To je ta správná tečka za tou šílenou pandemickou situací, že můžeme o něčem pěkným povídat a možná si uvědomit některé kořeny vážných věcí a důsledky. A já bych vlastně řekl, že ten seriál Genius je pěkný i v tom, že na pozadí toho životopisu, toho snad jednoho z největších fyziků všech dob, jsou tam zaznamenány ty šílené dějiny 20. století. Tam je ten počátek století. Pak je tam první světová válka, to jsem pominul, že jo, tam byla expedice na Krym, jo, která měla proměřovat ten ohyb slunečních paprsků. Že jo. Vypukne první válka a ta je zajatá carskými vojáky. Že jo. Takže tohle to je tam zachyceno velice pěkným způsobem. Že jo. Pak to, jak Einstein je vlastně jediný fyzik, který nepodpoří pruský militarismus za války, nepodepíše ten pamflet na podporu jako expanze jako za první světové války německý. Jo. Zůstává zcela osamocen. Pak pováleční útoky židovský na jeho osobu, jako zesměšňování, jako jeho teorie relativity na základě toho, že ji vytvořil prostě žid. Jako, to je tam neuvěřitelně dobře stvárněno. Že? Takže nástup nacismu je tam stvárněn. Je tam ten odchod do Ameriky. Jako. Je tam druhá světová válka, je tam uranový projekt, je tam americký projekt atomové bomby za války, kde samozřejmě on sehrál svoji roli přes tu svoji rovnici EMC na druhou, ale přesto nebyl účasten, ale pak to protiváleční hnutí jehož se zúčastnil. To, že je jako vyšetřován FBI, že, jo, tak, že vlastně nedostal takřka ochlup vízum do Ameriky, aby vůbec mohl utíct do Ameriky v roce 32 a kdyby neutek, tak prostě zemřel a tak dále. Prostě tohle všechno je tam vykresleno, jako, že se kolem něj motali ruský agenti, že jo, a komunisti. To, tohle všechno je tam v té zkratce uděláno a já bych řekl docela bravurně. Jako. Takže vlastně to není jenom o Einsteinově životě a díle, ale je to o těch šílených dějinách 20. století. Až do toho roku 1955. A celý to poselství je pro mě nesmírně pozitivní a humanistický. A mně se strašně líbí ta poslední scéna, protože to je vlastně, proč jsme na univerzitě. Proč učíme děti, proč děláme přednášky pro veřejnost, abych to takhle uzavřel. Jo. Prostě předat to poselství pozitivního poznání, jo, který Einstein je na tom jako fakt velkým vzorem. Takže já jsem moc rád, že to končí zrovna ta scéna jako tímhle způsobem. Tak teď ještě jsem zase k tomu dořekl tuhle tu věc, že si myslím, že to je dílo nejenom o Einsteinovi. Jo? A samozřejmě to umělecká licence a mohl bych tomu vytknout nějaký detaily, že třeba jako jejich první dítě zemřelo a smělo. Jsou tam některé detaily, že jo? Nebo jako ty experimentální jako potvrzování obecně relativity v roce 1919 nejsou tam historicky správně, ale tohle mně přijde, že je podružný vůči tomu poselství toho celého seriálu. Ještě jedna poznámka.
ten celý seriál měl pokračování, protože oni to vzali v tom National Geographic jako velký projekt. Takže pak následoval jiný genius. Ten druhý ročník byl genius Picasso. Genius Picasso. Možná, že někteří z vás jste to viděli a tak dále. Já se přiznám, že jsem na to byl velmi natěšený. Ale nebyl schopen jsem vysledovat víc než dva první díly a pak jsem už nebyl schopen se na to dívat. Protože pro mě to mělo úplně jiného ducha. Nebylo to tak autentický, protože oni nezískali pravděpodobně práva na ty Picassovy obrazy a pak točilo se to ne v Praze, na Baranovských Karpatech, ale jako v Maďarsku, v Budapešti. Jo? A já to na tom vidím, jak to je odfláklý. Já když vidím interiér, který se má odehrát v Paříži a vidím, že to je budapešský interiér, jo? Tak jako mě to hrozně ruší. Takže já jenom chci říct, že prostě to, že se ten druhý Picasso nedělal znova se stejnými kvalitními jako rekvizitáři a dekoratéry a tak v mých očích to snížilo tu sledovatelnost toho druhého seriálu, pokračování toho Picassa, na to, když jsem to přestal sledovat. Tak já jenom tím chci říct, že je další genius Picasso a pak byla dlouho pauza, protože ten Picasso byl velmi nesledovaný, prostě ten to byl vlastně propadák v Americe, jsem zaregistroval. Tak pak byla dlouho pauza, pak se přemýšlelo, kdo bude třetí genius. Tak se chvíli přemýšlelo, že to bude Mary Shelley. Taky, aby to bylo genderově vyvážený, tak o nějaké významné ženě genius, jo, geníce, nebo je vlastně špatně k genderově, že proto ani nemáme rozumný vlastně slovo, že jo, geníka. Já nevím, to zní divně, že jo, tak můj typ byl tak třeba Marie Curie by byla úžasná, že jo, nebo Emma Néterová, nebo Lisa Meitnerová, kdybych měl jenom mluvit o fyzikce, jo. A jestli bychom našli spoustu úžasných žen geniů, který jsou geniové, jako mimo fyziku, no. Ale oni zvolili Mary Shelleyovou kvůli Frankensteinovi, no já nevím, to mě nepřijde moc nosný, tak už teď říkám si osobní názor. Takže tohle z toho sešlo, ale k mému velkému překvapení ten seriál nezemřel a pokračuje dál, takže teďko to bylo, běžel, teďko na jaře, běžel třetí pokračování a to bylo o jazzové zpěvačce, jako americké. A to se zdá, že mělo velký úspěch, znova skoro jako ten Einstein. No. Takže seriál Genius existuje s touto prodlevou a bude zjevně pokračovat dál. A pokud si to dobře pamatuju, tak čtvrté pokračování má být Martin Luther King. Tak prosím, to jenom dávám, že seriál Genius jako nezemřel s Einsteinem, ale myslím si, že ten první byl velmi dobrý, tak Einsteina může asi těžko co překonat a myslím, že ty český filmaři, ten štáb těch 400 lidí odjeli tak dobrou práci, že to bude možná i čnít v porovnání s těmi dalšími pokračováními. Tak tolik jenom Genius jako takový, nejenom Genius Einstein. Ano. Já bych řekla, máme 3:08. Já vám moc děkuju. Přeju všem ještě hezký večer, můžete zažít. Děkuju. Jsme se dozvěděli o Einsteinovi a případně podívat se k nám na Matfis před Vánoci. Děkujeme, pane profesore. Je mi velkým potěšením. Naschledanou, přeji pěkný večer. Naschledanou všem. Děkujeme, pane profesore. Děkujeme, pane profesore. Děkujeme, pane profesore.